On se říká z pohádky do pohádky, tak já jsem měl z podmínky do podmínky. To by šlo někdy o život? 100%. Jestli to bylo 5-10 metrů, pode mnou jsou fakt jako skály a říkám si, no tak kámo, konec. Takže jsem prostě dostal příležitost odletět do Kanady, si prostě přivízt nějakou trávu, kufr trávy. Uhlul bych to asi půl života ještě, no. Ten charge byl za pašeráctví a exportování. Najednou vidím takovou jakoby mříž, týpci řovali úplně new fish. Ty krávo, tak tohle jako ani ve filmu jsem neviděl. U Poláčka. Podcast a magazínu Reportér. Přátelé, uvidíte. Dnešní příběh je neuvěřitelný. Můj host se nedávno vrátil z Kanady, kde strávil rok ve vězení, na vazbě. Ten můj host je z graffiti scény, výborný výtvarný umělec, jmenuje se Matěj Janák. No a já jsem Tomáš. Matěj, ahoj. Moc si vážím toho, že jsi přišel a že mi asi naznačíš nebo dokonce řekneš neuvěřitelný příběh, který se ti stal v posledním roce. Díky. Jo, já tě taky zdravím, moc děkuji za pozvání. Nemáš vůbec zač, já jsem rád, hele, prosím tě. Víš, co to je? Tušíš, co to může být? Jo, to je THC pen. Je to THC pen, THC. Já jsem dělal nějakou reportáž o tom, jak se v Praze rozmohly obchody, takový ty večerky a tak s těma syntetikama, víš? Dal jsem si jednoho práska a já jsem třeba 2 hodiny myslel, jednoho jediného práska a 2 hodiny jsem si myslel, že umřu. Takhle mi tlouklo to srdce a to mám přitom pomalý srdce, to mám bradykardii a tak. No a hulíš normálně jinak? Skoro vůbec, ale kvůli té reportáži, víš, jsem to musel vyzkoušet. A bylo jediný štěstí, že jsem dal fakt jenom toho jednoho. Jo. No já teda jako řeknu to upřímně, já jsem uživatel marihuany už dlouhou dobu, někdy víc, někdy míň. A vlastně mám s tím taky nějakou zkušenost a oni jsou to deriváty toho THC kvůli legislativě, že prostě zatrhli teda to THCčko. Takže ty lidi si hledali prostě cestičky a začali synteticky vytvářet prostě látku, která je tomu podobná a je stejně jako psychoaktivní. A já v nějakou dobu, když to prostě přišlo, taky jsem to zkusil a je to zvláštní. Je to zvláštní a určitou dobu jsem dostal od kamaráda HHC, což podle mě asi byl úplně první ten nějaký derivát nebo prostě takováhle podobná věc. A ono to jako funguje dobře v první moment, ale je to takový, jako člověk cítí, že to je syntetický oproti té trávě normální. A prostě nevím, po pár dnech a užívání se dostavilo třeba to, že mě začala jako bolet hlava, jo. Nebo takový věci. A já se dívám z pohledu jako otce, jako puberťáků, prostě nechce, aby tohleto hulili, protože asi člověk neodhadne. Víš co, tak já jsem vyrůstal v době, kdy se kouřila taková ta na políčku mezi kukuřicí vypěstovaná tráva, která nám v podstatě nemohla nic udělat a tohle mi připadlo, že je teda úplně jiná liga. Že nechce, aby to kouřili moje děti. No ono je to s tou trávou zajímavý teda prostě, jo. Jakoby ono okolo mě je dost lidí, kteří tomu teda jako rozumí, mají firmy, legální firmy a vlastně jsou ve spojení se světovou špičkou tohohle industry a tam je otázka prostě, jako oni lidi si představí pod tou trávou vypěstovanou prostě venku na sluníčku, vždycky jakoby to nejpřívětivější pro ten organismus a pod těma jako vlastně skankama, jak se tady lidově říká, nebo prostě vypěstovanýma v tom indooru v nějakých stanech pod umělým osvětlením a prostě vyhnojený a ty strainy vlastně, ty kytky samotný jsou už geneticky tak moc vlastně vyšlechtěný, že oni by sami ani často venku nepřežili, jo. Ta kytka naroste tak, že se sama sebe neudrží a prostě jako spadne, jo. Ale je zajímavý, že zároveň tu trávu jde pěstovat takovým způsobem v těchto podmínkách, ale když to člověk prostě dělá jako čistě, nepoužívá tam ty sračky, hnojiva a věci, tak kolikrát může být i jako příjemnější a vlastně člověk ví mnohem víc, jak to bude fungovat a je to čistší než klidně tráva, která vyroste venku, no.
My se právě dostaneme, protože sám říkáš, že je s tebou nějakým způsobem spojená už dlouho, ale jak možná lidi si všimli, ty jsi zároveň velmi sportovní typ. A tak bych se vrátil trochu na začátek, protože já rovnou řeknu, že o mě občas lidi povídají, že jsem jako dobrodruh. Já to málo, co tobě vím, tak mám pocit, že fakt dobrodruh seš ty, že se ti jako děli v životě šílené věci, ale že vlastně ta první část tvýho života, to dospívání a dětství, byla primárně hodně sportovní. Jo, no je to tak, no ono vlastně je to fakt trošku zajímavý, jak jsem vládl z jednoho místa jakoby na druhý a vlastně oba dva moje rodiče pocházejí ze severních Čech, potkali se na vejšce, vlastně tam si nějak spíchli mě, takže jako začali být spolu a oba dva už si myslím, že v mladých letech se prostě věnovali nějak tomu lezení, když byli tady v Praze, studovali na zemědělce, tak jezdili na Srbsko a vlastně měli partu lidí, se kterýma kámošili a potom zjistili, že budou mít asi děcko. No vlastně já jsem sem takhle, narodil jsem se, první rok života jsem podle mě žil v Plzni. Aha. A oni prostě udělali rozhodnutí, že nechtějí se dál držet tady v těch jakoby koncích Čech, tak jsou takový jako fotr trošku romantik. Já myslím, že máma to s ním sdílela, tak se rozhodli, že prostě se pohnou tam, kde se jim to líbí, takže koupili barák v Teplicích nad Metují. Adršpach. Jsou to teplicko-adršpachské skály. Vlastně lidi znají víc ten Adršpach, protože on je přístupnější než ty teplické skály, ale takže prostě vzniklo to tak, že rodiče udělali rozhodnutí, koupili jakoby ruinu, to byl vlastně činžák, to prostě tam podle mě předtím žili 4 rodiny a my jsme se tam jako nastěhovali a oni v průběhu let to dávali dokupy, no. Čili ty jsi byl takový, jak dostat tatínka do polepšovny, Tomáš Holý, jak je pod tou skalou ve 3 letech a kouká na toho tátu, jak lozí? No, dá se to tak říct. Ona je ještě trošku taková věc, že ty Teplice nad Metují je prostě taková, mám takový pocit 3000, taková jakoby vesnička a ten areál těch skal se nachází kousek jakoby za tím městem. Stejně jako je to v tom Adršbachu, což je teda ještě menší vesnice, ale všude okolo jsou lesy a prostě a jako seš prostě na vesnici, jo. A oni ty skály v nějakém prostě menším počtu se vyskytují, tam všude možně jsou tam rozházený. Ale měl jsem to podle mě tak, na každou stranu jsem to mohl mít tak 10 minut do nějakého lesa, no. Takže takhle. Čili celý to dětství si lozil a lyžoval a dobře. Takhle. Já jsem spíš se těma rodičema vlál prostě do skal, hrál jsem si tam s autíčkama, žral jsem písek, když oni lezli. A byl tam nějaký jako malej lyžařský oddíl a ten otec byl takovej dost jako aktivní, angažovaný a prostě já myslím, že to lyžování ho nějak fascinovalo, bavilo a začal se starat o jako vedoucí nebo trenér v tom oddíle, takže primárně jsme se prostě věnovali tomu lyžování, cyklistice, běhání, ale hodně jsme jezdili na kole, to je taky jako hodně lidí, co jezdí jako mountain bike a takhle. Takže jsou s tímhle místem spjatý. Oni jako celkově mi přijde, že tato skupina lidí, co leze a prostě motá se kolem tohohle prostředí, tak nedělá čistě jenom tenhle sport, ale často prostě jako plave, jezdí na kole a prostě chodí po horách a to takový jako lifestyle prostě spojený s tím. A je to, myslíš, důležitý pro to, o čem se budeme bavit dál? To znamená, že jsi měl jako ten adrenalin od dětství v sobě? Jo, no, jako já jsem nevěděl, jak to v dětství nazývat, jestli to prostě nazývat jakoby adrenalinem, ale měl jsem takový sklony prostě, že líbil se mi cyklotriál, prostě jo, jako vždycky jsem měl to horský kolo a různě pak jsem chtěl jezdit z kopce, nevím, že jak jsem si vždycky dával dolů sedlo, sundával jsem z toho věci a furt si to předělával na něco, co tíhlo spíš v těch daných sportech k té asi extrémnější jako části, ale asi to bylo přirozený, protože když člověk lyžuje, tak tam prostě nějaká jako rychlost a věc je daná už tou věcí, takže jsem jako v téhle nějaký dynamice vyrůstal odmala, no a nebyl jsem úplně jako hodný dítě, když si vzpomínal, když jsem začal mít jako průser někde ve školce a trošku mě lákala taková temná strana, no. Už jako dítě si chodil po tenkým ledě občas, že jsi za ty průsery koledoval? No, jako jo, no. Jako, ale já jsem to nemyslel podle mě ani nějak zlé, ale podle mě jako
a mám nějaký ADHD a takový trošku porouchaný. Máma mi říkala, že když jsem se jako narodil, tak v první moment jsem se prostě nenadechnul, takže já už jsem to skoro jako zapích hnedka ze startu. Takže mě tam nějak jako lehce oživili ze startu. A já nevím, jestli to máma říkala, nebo jako si myslí, že možná třeba tadyhle ten jakoby první moment tam mohl jako způsobit nějaký lehký defekt nebo jako derivaci. Já tomu nechci říkat defekt, jako já nejsem nějak nestydím. Mentálně vypadáš v pohodě. No. To je jako, tak 37 let, co se to stalo? Co si to skoro zabalil? 37 let, no. Proč se z tebe nakonec nestal sportovec? Jakýhokoliv typu adrenalinového? Proč si nakonec dal přednost takovému výtvarnému životu na hraně, dejme tomu? No, to je těžké. Já jsem se tomu sportu věnoval jakoby hodně moc v tom mládí. Jako, a vlastně přišla nějaká puberta a já jsem hlavně začal jezdit na skateu strašně moc. Jo. A to prostě bylo trošku takový, to jako začalo drhnout, jo, protože jsem začal dělat nějaký takový sport, který byl pro toho otce třeba trošku jako nesport, že jo. A prostě vlastně mě to asi začalo bavit víc než ty lyže a jiný věci. A to tě začaly bavit i ty věci jako hulení třeba rap? Jo, to vůbec. Já jsem jakoby vyrůstal jako na pankáčích, který poslouchal jsem Vohnouty, nějakou Nirvánu a věci. A rap a hulení u mě přišlo teda jakoby dost pozdě. Jako to všechno přišlo až na střední škole. No. Rap přišel, když jsem jako znal jsem nějaký Wu-Tang Clan a tohle, ale pak prostě přišli Supercrew. Prvně jsem si šel Supercrew, když si říkám, co to do prdele je, jako, to je úplně jako úlet, to myslí vážně. A jsem vlastně zjistil, že to je dobrý, že mě to baví. Že to je jako hezky vražený klín prostě do toho všeho, co tady je. A nějakým způsobem jsem se jako naladil na tyhle ty věci, no. A já jsem jako s drogama a takovejma neměl zkušenost prostě žádnou vlastně. Mám takový pocit, že první den na Gimplu jsme potom šli do nějaký hospody a tam mi někdo prostě jakoby podal jointa, takže tam jsem jakoby si prvně zahulil, jo. Ale no, takže takhle jakoby byl ten můj kontakt jako s tím, tam je ještě docela zajímavý to, že já když jsem jakoby žil vlastně v těch Teplicích, tak jsem tam moc, jako byl jsem takový dost separovaný, měl jsem tam jednoho kamaráda, který je dneska teda jako dost slavný a renomovaný, vlastně už kameraman. To Matěj Piňos, byli to bráchové Piňosovi. Vlastně jejich otec byl prostě člověk, který, já nevím, jestli ještě působí ve tam chráněnou krajinnou oblast, prostě byl jako aktivista v Greenpeace. A ty se podobným způsobem, jako se moje rodiče pohli z těch severních Čech, tak oni se pohli z Brna do úplně stejné ruiny a prostě nějak si jako začali kámošit a byli to takový jako fajn lidi a s těma klukama já jsem prostě strávil to dětství tam v těch Teplicích. Plus jsem měl těch pár kamarádů tam, který vlastně jako se mnou chodili do toho lyžařského kroužku, ale nějak aktivněji jsem se prostě scházel jenom jakoby s těma klukama dvouma. To bylo jako super, stavili jsme bunkry, jo, dělali jsme jako strašně moc věcí. Ta jejich máma byla hrozně taková jako kulturní a dělala tábory a prostě jako ona studovala architekturu a pak prostě za komouše se na to vykašla, protože jí prostě nutili navrhovat nějaký jako hranatý krabice, tak řekla, že na to sere. A dokážeme teda najít nějaký klíčový moment, který ten tvůj život trošku přesměroval od nějaký sportovní disciplíny jo. K tomu rebelskému životu? No ono je to, no jako vlastně byl to úraz, jako vlastně. Mně se stalo podle mě v 18 letech prostě úraz na skateu, když jsem prostě jako skočil z nějakých schodů, dopadl jsem jednou nohou na to prkno a prostě druhý mi vystřelilo do kolene. Jo, takže začalo mě nějak bolet koleno. Takže jsme zajeli k doktorovi prostě a on říkal, no ale to bude jako meniskus, to bude něco malýho prostě a bude na 20 minut operace pravděpodobně, tohleto, takže jo, dobrý, týden jsem čekal na operaci, šel jsem na tu operaci, a po operaci jsem se probral, jo, prostě úplně mimo, že jo. Podívám se na to koleno a teď z toho kolena vede nějaká hadička prostě z nějakou lahví, která vypadala jak jahodový džus. A prostě přišel ten doktor a říká mi, hele, jako bylo to prostě dost horší, než jsme čekali. A měl jsem tam uštíplej kus kosti s chrupavkou, takže prostě vyzkoušeli jsme na to jako věc, že jsme tam přistřelili hřebíčkama ze sacharidu, prostě
Jo, a takže ty vole, no tak to je dobrý. Hele, teďka prostě 3 měsíce nebudeš moc vohnout nohu a prostě uvidíme, jak se to chytne, jo. Takže jako šok pro mě, že jo, vysněnej ten skateový life, jak už se chci pohnout jako do Prahy. Jsem takový vždycky zakouslej do toho a vlastně tohle byl takový moment, kdy teda já jsem nemohl nic dělat. Měl jsem kamaráda Okuliho, takový jako zásadní člověk pro mě, který jezdil se mnou na skateu, ale zároveň jeho brácha a on prostě nějak se jako lehce věnovali tomu graffiti, no. Takže jako jsem neměl co dělat, viď. Jako odmala jsem chodil na nějaký výtvarky, to mě jako máma s tátou mě vedli, oni si dávali dost záležet, prostě hlavně ta máma mi hrozně moc jako pomáhala v dětství, jak ze školou, protože jsem byl jak retard v té škole, prostě nejsem moc typ na to studování, takže jsem měl problémy, ta se mnou prostě dřela diktáty, jo, prostě stejně tak jsem byl astmatik strašný, jo, já když jsem byl prostě maličký, já jsem vylez před barák, ušel jsem pár kroků a byl jsem úplně jako zafuněnej. A naštěstí jsem narazil na výborného doktora prostě v Meziměstí, kde prostě řešil to kortikoidama a on prostě mámě řekl, blíží se do puberty a jako teď stojíte před tím, jako můžete zkusit prostě úplně vysadit veškerý tyhle ty kortikoidy a věci a je dost možný, že to tělo prostě těma nějakýma změnama jako se dá dokupy, no. Takže vlastně ta máma to jakoby hecla a ono to fakt jako zmizelo prostě, jako, že... A ten sport ti asi pomohl, ale teďka no, už jasně, mě zajímá tady jako... ta okolnost, že ty právě proto, že se zranil, se postupně překlopil asi spíš na stranu toho graffiti a čím dál tím víc si byl ponořený vášní k téhle disciplíně. No, já mám jednu takovou věc, že já prostě neumím dělat věci na půl, ať jako o cokoliv, já něco začnu dělat a jako dělám to strašně moc. A to je vidět na tobě, no. No a tam je jako vtipný moment, co tě bude bavit, jakože já prostě jsem teda měl ty berle, jo, teď jsem měl tu ortézu, prostě nemohl jsem vohnout to koleno nic, jo, takže jsem se nudil jak prase, zvyklý každý den jakoby skateovat, prostě běhat s klukama venku a tak jsem si prostě objednal nějaký první spreje. A já jsem první ty grafity chodil malovat s berlema. Takže já jsem jakoby moje první etapa jakoby od malovaných věcí, ale to jsem jako maloval na ulici, to jsem nechodil na nějakou legály. Ještě prostě jako na malém městě, že jo, takže to taky jako průser. Ale zase jako to bylo vlastně jako dobrý krytí. Zase jsem si potom jako postupem často říkal, že si to nezačnu dělat znova, že si to budu brát ty berle, protože kdo by podezíral člověka s berlema prostě, že jo. No. Takže jak jsi dřív snil o tom, že jako velký skejťák prorazíš do Prahy, tak najednou si začal říkat, já chci do Prahy jako grafiťák? Tyjo, to bylo mixlí. Já jsem chtěl prostě do Prahy. A tam se mi podle mě stala taky taková jako zásadní věc, že já jsem vůbec nežil v tom dětství v nějaký komunitě těch jakoby kluků takových jako pro mě to z těch 3000 metra města jsem se posunul vlastně do 30 000, dneska už asi 40 000, já nechci kecat, jo. Vlastně Trutnova, na ten Gimpl. A potkal jsem tam tyhle ty kluky, který byly jako naladěný víc jako podobným stylem, ale byla jich tam mnohem větší skupina, že jo, takže jsem prostě to trošku nasál jak houba a začal jsem prostě si jakoby užívat takovouhle prostě trošku, ne, jak to řekl, takový streetácký life, no, ono těžko říct o tom, že to je streetácký life v 30 000 městě, ale jo, že jo, jako fascinovaný tím životem, no, tak jako tráva, tady graffiti, skate, prostě holky, úplně paráda, že jo, to bylo. No. Takže o pár let později už tě najdeme v té Praze skutečně. No. Ale dává to logiku oproti tomu, co předcházelo, že najednou doopravdy žiješ ten grafiťácký, ale to bylo ještě drsnější než ta první generace. Vy jste jakoby, dejme tomu, druhá generace, vy jste 15 let od těch zakladatelů toho českého graffiti a podobně, jo. Tak my známe většinou ty jejich historky, jak zdrhali před policajtama někde v metru a u vlaku, ale vy jste zdrhali ještě mnohem víc často. Měli jste těch konfliktů o dost víc než oni. No já si myslím, že tato věc prostě jako graduje nějakým způsobem, jako jakákoliv jiná, jo. A teďka prostě celý graffiti je nějaký patologický jev prostě té společnosti, která to potlačuje. A stejně tak jako se jako vyvíjejí techniky prostě té jedné strany nějakých prostě policajtů, lidí, co to zabezpečuje, lidí, co to řešíme, všechno, tak stejně tak prostě jako jde nahoru level těch lidí, co to chtějí dělat, že jo, to jde prostě ruku v ruce, no. Takže jako já nechci mluvit za to, jak to bylo dřív nebo nebylo,
Ale já třeba už teď jsem generace, která vlastně má a vlastně když občas nebo jakoby jdeš malovat s těma mladšíma klukama, který prostě v tom teďka jedou ve velkým, tak je to ty vole úplně ještě jakoby hrozně moc těžší, nebezpečnější, prostě ty sekuriťáky, který se tam prostě úplně jednoduše nějak jakoby obložil, nebo na to místo, na který ses prostě úplně jednoduše dostal. Vlastně už je to zase složitější, že dobře, ono to funguje jednoduše, máš prostě nějaký hlavolám prostě, který jednou vyřešíš. Ono to chvíli funguje, tohle řešení, ale pak ten hlavolám si řekne, tak musím být složitější prostě, no. Takže se zase uděláme něco složitější a takhle to jde dál a dál, no. Jako otázka, kdy se to fakt zastaví, no. Ty jsi teda v dobách od 20 let tomu propadl, tomu životu, který opravdu napůl je umělecký a napůl je fakt takový vyvrhelský, rebelský. No, ono to přišlo tak nějak, jako že jsem přišel sem, ještě furt jsem chtěl nějak jakoby hodně skejtovat tohle, ale vlastně jsem se dřív dostal k těm lidem kolem toho graffiti a vlastně mě to začalo nějak bavit víc a víc a prostě nějak jsem jakoby tíhnul k tomu a pak už jsem byl prostě ve věku, že jsem si říkal, no dobrý, tak prostě jako sportem se stejně jako nebude živit furt a budeš to dělat k tomu, ale to bylo super být jednou třeba umělec, víš co, a tak prostě tak viděl jsi tady nějaký ty kariéry, na to být úplně ve škole, to jsem jako zkoušel, to moc nefungovalo, tak jsem si řekl, dobrý, jak si prostě jako chceš dělat umění, než si musíš něco zažít, o čem bys to vlastně nedělal, no. Takže jsem nějakým způsobem dovlál vlastně k těm lidem, kteří byli na nějakém píku, který byl prostě nějaká špička, že jo. A teď samozřejmě jako cokoliv, prostě když se dostaneš úplně k tomu jakoby nejlepšímu, že jak tam to nejvíc září, že jo, takže prostě to úplně pohltilo. Teď si jenom říkám, chodím malovat s těma lidma, to jsem tady koukal to na internetu, prostě to úplně jako, ještě jako v tom graffiti ty lidi, že jo, ty neznáš ksichty k nim, ty nevíš, jakoby, kdo to je. A teď prostě to je jako víš co, teď my tady sedíme spolu a teď ty chodíš malovat s nima, že jo, ještě taky to není jednoduchý, jsou tam tak samá politika, někdo s tebou malovat chce, nechce, prostě konflikty. No, takže jsem si říkal, tak to je jakoby fakt super, no, to je super, tenhle život je fakt hlavně rare, jako prostě tím, že to je pro malý počet lidí. To mě to taky dost fascinovalo, že prostě to jako fakt nemůže dělat každý, víš co, že tam, jo, no, tohle mě na tom bavilo, že pak si dělal prostě akce, o kterých víš, že ty jiný lidi jako dělat nemůžou, nedokážou nebo nesmějí prostě, protože ty... Na tobě je na první pohled vidět, že máš takový boxerský nos. To máš z nějakého takového konfliktu? Tyjo, já už ani nevím, kolikrát jsem měl zlámaný, no, ale je to možný, no. Hele, upřímně, já prostě potom ty první roky tady v Praze, nebo jako nějakých těch, já nevím, mezi těma 23 a 28 jsme se prostě tady flákali hodně na Národce, že jo, prostě na nový scéně, chodili jsme na Žofín a... Jak to myslíš, se sprejema a malovali jste? No tyjo, tam prostě chodili všichni, tam chodili jako všichni ty lidi, co nějak trávili čas na ulici, to nebylo čistě jenom, to byly davy lidí, tam prostě se scházely stovky lidí každý pátek, co jdou prostě pít ven a jsou prostě jako takový pouliční děti, jo. A nebo děti, který tam prostě ten čas chtějí trávit, protože tam jakoby s tebou byli jako vlastně lidi z nějakých slabších sociálních poměrů, ale zároveň tam plno jakoby dětí různých jako režisérů, podnikatelů, no prostě takový to spratkovství prostě v tomhle věku, no. A tohle už mám trošku v mlze, jo. protože jako nějaký rvačky, mejdany, malování, prostě věci spojené s tímhletím jakoby životem byly úplně jako každodenní chleba. A jako bylo to hodně intenzivní, no. I ty konflikty se zákonem? Nějakým způsobem, jo. Mně se to relativně dlouho dařilo, prostě, že mě jakoby nechytli. A poprvé to vypadalo jak potom, když spadla klec? Když mě chytli, no tyjo, to jsme jako šli někam ráno, udělali jsme metro, jsme úplně jako z toho vystřelení. Pomalovali jste vagón, jo? No, udělali jsme jako vlastně, pomalovali jsme někde metro, že jo, a teďka prostě úplně z toho jako super cool, že jo, strašně. Tohle ještě máme nějaký barvy, tak jdeme ještě prostě tady udělat vlak, víš co, přes den tady někde to už bude úplně jako nic, že jo.
No, takže jsme tam jakoby přišli, začali něco malovat, jo, strašně jako v pohodě, jsi jako vyklidněnej, že jo, máme z toho hroznou prdel a teď najednou prostě řev, že jo, teď začali ze všech stran jakoby vybíhat ty policajti, tak jsme se nějak jako rozutekli všichni. To bylo hodně crazy, protože on se to stalo na Masaryčce a my jsme vlastně zvládli s kamarádem přeběhnout úplně celý ten most až na, teď je tam Hološovický nádraží, se jmenuje Bubny. Ano. Takže jsme běželi jako přes ten most. Běželi s námi jenom 2 policajti, kteří jakoby běželi s náma, takže oni zastavili provoz na celém tom mostě vlakovej prostě. Teď oni chudáci měli na sobě ty postroje, že jo, takže prostě oni říkali, ty vole, my jsme to museli zahodit, víš co, to jste frajeři, víš co se vám to utíkalo, víš co, v keckách a tohle. Takže oni scházeli to prostě jakoby to vybavení, no. Tak jsme vlastně doběhli k té benzínce, co je tam u Rohanského náměstí. No, vy jste prostě přeběhli Vltavu. No ale to se ještě stalo to, že my, když jsme jakoby byli už u té benzínky, tak si prostě říkáme s kámošem, vole, jdeme dolů tady, slozem to prostě a ztratíme se někde v Karlině. Že jsme začali líst dolů z toho mostu a už na tu benzínku přijeli další fízle, tak říkáme do prdele, no. Takže se zpátky nahoru. Teď už začaly být blízko ty policajti, kteří nás nebyli. Přeběhli jsme to až na druhou stranu. Tam se jeden kamarád se rozdělili a já jsem si zvolil takovou blbou cestu a vlastně mě chytli úplně jiný policajti, nějaký prostě cizinecký na tom brownfieldu, kde teďka jakoby se staví, že jo, a prostě mě chytli, no. Ten jeden doběh za mnou, ten fízl, ten jakoby, už jsem byl spoutaný, jak stejně mě párkrát praštil, protože říkal, ty vole, jako ty nemůžeš poslouchat, víš, co řeknu, stůj, nebo tohle. Naložili mě do auta, odvezli mě prostě na tu fízlárnu, ale už to jakoby klasika, no. Já nevím, co znamená klasika. Dává si takový writer nebo grafiťák potom mnohem větší pozor ještě, protože se to jako sčítá a pak hrozí fakt nějaký trest? Já nevím, jak to říct. No prostě jako upřímně nejvíc věcí jsem namaloval vždycky v podmínce. Jako on se říká z pohádky do pohádky, tak já jsem měl z podmínky do podmínky, že jo. Takže mě prostě nějaká skončila a začala jako další trošku, no. Tak to jako by protahovali, ale tak jako prostě víš co, je to jak droga, ty to dělat chceš prostě. A pak už říká seš nátura, no, ale tak jakoby tvůj kámoš má podmínku, nepřestane to dělat, ten má taky podmínku, nepřestane to dělat, přestaneš to dělat, no tak nepřestaneš to dělat. Na jednu stranu si taky říkáš, prostě furt je to jenom malování a jako nechtěj tě za to poslat sedět, víš co, takže jako to už je fakt extrém, jsou tady lidi, kterým se to stalo, ale to jsi fakt debil, který nechodí k soudům, anebo prostě si na to jako nedává bacha, no. A nehrozí ti spíš nějaká náhrada škody? Jo, jakoby jo, ale tam to nejsou tak, jako to ti vyměří s nějakým ohledem na tvůj příjem, ti prostě vyměří nějakou škodu, ale to prostě, co jsme dělali my, bylo v řádu, nakonec ty tresty vždycky hrozí jakoby s astronomickýma částkama, ale pak se to pohybovalo kolem nějakých třeba, dejme tomu 20 000, jo, nebo něco takového. Jako zabolí to, ale dá se to vyřešit, no. Když si vybavíš tu svoji partu z doby třeba před 15 lety, tak umřelo pár těch lidí, nebo fakt seděli natvrdo? Jo, no tak ono je to trošku spojený, jak oni to lidi, co dělají grafity, tak nedělají třeba jenom to grafity, že jo, prostě jako, takže děláš věci okolo toho všechny možný, no a jako jo. Další jako, věci, které jsou úplně v souladu se zákonem. No asi takhle bych to nazval, to prostě jako, to, co oni prostě jako, a vlastně prostě jich to rozdělí na 2 barikády, no já chápu, co ty lidi sere, co prostě jakoby s tím nesouhlasí a prostě nesouhlasí s tímhle lifestylem, je to prostě takový protisystémový. Já nebudu soudit ani jednu stranu, prostě řeknu, jak to celý je, jo. Takže samozřejmě část těch lidí jakoby dělala věci, které byly jakoby nezákonný a nebezpečný a jo, no, jako umřel mi kamarád jeden, jakoby fakt zásadní, což pro mě teda byla rána, teda jako velká tenkrát. Bylo nějakou souvislost s graffiti, nebo s těma sporama s policií, dejme tomu? No, jako nemělo to, tohle se mu stalo, prostě to byla nehoda, prostě po mejdanu, les, prostě, ještě jsme říkali, aspoň kdyby si předváděl prostě před nějakýma jakoby holkama, teď to nechci říct nějak nekorektně, ale jsem říkal, kámo, že tam byli 2 naši kámoši, co jsou jakoby buzny, jako jo, teď takhle jsme to říkali, ale oba jsou to naši kámoši a nemám s tím jako vůbec žádný jako problém.
A takže on se tam předvádí před 2 klukama prostě a nad ránem leze, nadrázní jeřáb prostě, který vylez a ten jeřáb má takový to rameno a vede tam lano, že jo, který tam pohybuje. On vlastně vylez až na ten jeřáb. Přeručkoval úplně celý tohleto lano a doskočil na konec toho ramene, zavrávoral a spadnul s zátylkem přímo prostě na kolej a způsobil si asi 8 smrtelných zranění naráz, mám takový pocit. Máš pocit, že to by šlo někdy opravdu o život? No, asi jako, jo, no, jako, no 100%. Jako tam se může postarat cokoliv vlastně a jako, ať jde o sport, tak jsem to taky pušoval na takový momenty, že tam jakoby byly takovýhle momenty. Ty jsi měl ještě nějaký další karamboly potom? Jo, já jsem měl ještě dost karambolů. Něco na horách, na kole? Jo, taky tam jsem se skoro zabil. Tam mi prvně proběh celý život před očima teda, no, to jakoby, to máme kamaráda vlastně známýho, který už to teď neprojel, ty jsi tam byl taky na Brandenburgu, v Rakousku. Druhá nejvýš položená horská chata v rakouských Alpách. Jo, no, to je skvělý místo vlastně, kde jsem párkrát byli pěšky, jako za tím Kalečem jsme jezdili v zimě lyžovat na Pitstál a tohle a on pak prostě jednoho dne, ten kámoš můj říká prostě, Kaleč říkal, nemůžu vám říct kdy, ale prostě příště, až budeme zavážet helikoptérou, tak prostě jako mám vás rád, nebo tady prostě ty a 2 kluci, jakoby, takže a ten můj kámoš ještě jeden navzal mě, prostě pomůžete nám jakoby z helikoptéru na něco uděláte a vytáhneme vás nahoře jakoby s kolama 3, jo. No, takže jako byť jsem celý dětství jako jezdil na tom kole, vlastně i pak později, jakoby podle mě na kole fakt umím. Takže zase prostě po 8 letech neježdění mi prostě volá kámo, že hej, hele, pozítří musíme tam prostě bejt, vyřeš si kolo, dělej, jedem prostě, takže já prostě jsem měl asi den po výstavě, první tady prostě v chemistrii, kdy tam přišel ten kámoš a říkal, hele brášku, jako vyřeš si kolo, já jedu ještě tady někde jakoby přes Rakousko, mám tam nějakou práci, ne, kecám přes Rakousko. No byl prostě ještě někde jinde, že jsme se tam ještě sjížděli prostě odevšet. V Itálii nebo něco, no, takže já jsem běžel za jedním s tím kámošem, říkám mu, hele, ty máš kolo, půjč mi kolo, prostě tohle musím vyřešit, víš co. Auto jsem si vyřešil, prostě po té výstavě jsem jako skoro nespal, celý ten den jsem řešil to, abych si jakoby sehnal to kolo, sehnal to auto, pak jsem sednul do toho auta a vlastně přes noc jsem jel do toho Rakouska, že jsem až nad ránem prostě dojel na to parkoviště úplně, na cíp, tam už nic ani dál nevyšlo, nevedlo a už tam lítala ta helikoptéra, že? Takže jsme jako pomáhali připínat na to věci a nakonec nás vytáhli nahoru. Prostě krása, no, pomohli jsme tam na té chatě, že tam prostě krásný jenom bejt. Přespali jsme tam, dali jsme takovou lehčí kalbu s ním, on to má taky rád, no, takže dobrý, ale nepřeháněl jsem to. A ráno prostě kluci byli takový pomalý, já už jsem čekal na té verandě a říkám, tak se prostě protáhnu, což mě podle mě jako dost zachránilo, takže jsem tam prostě 40 minut se různě jako protahoval, dělal si nějakou jogu, stretching věci. Těšil jsem se, že jak já dokážu prostě sedět v klidu, no. No nic, no, takže jakoby dobrý, plácli jsme si tam všichni, jedem dolů, první je tam taková ta jako ledovcová, že planina. Bylo úplně super, že takže jedu, říkám, ty vole, jde mi to na tom kole, že to zkouším všechno, říkám, furt to mám v ruce, úplně v malíku, pohoda, tady klukům ještě ujedu, víš co. Po této fázi tam přichází takový jakoby travers, štěrkovej travers s takovou cestičkou, totálně no fall zone, jakože že prostě jako nic, no, jako tam nesmíš spadnout. Ale tam se hodně projevilo to, že jakoby já znám nějaký hory a prostředí, ve kterém jsem celý život jakoby na tom kole jezdil a viděl jsem si, co můžu dovolit, je naprosto jako neaplikovatelný jako někam jinam, protože do té doby já jsem v životě jako v takovouhle věc v horách nejel. A stalo se tam to, že v tom traverzu ještě prostě jako jsem docela jak debil, jo, prostě jako. A jednou už mi to podsmeklo a kousek jsem se jakoby sesunul tím štěrkem, říkám, to je jako má píčovina, že jo. Na to kolo jsem nasedl znova
rozjeli jsme se jakoby znova a já jsem měl poslední, kluci jeli přede mnou a prostě nějak mi podjelo přední kolo a spadl jsem do toho svahu štěrkovýho znova. Ale prostě najednou jsem jel a nešlo to zastavit. Prostě jsem jelo to kolo a bylo to jak skluzavka, že jo, prostě. A jediný, co se mi jako prostě povedlo, že jsem se nějak nasměroval, že jsem jel prostě nohama napřed, tohleto. Mám to trošku jaký vmlzel, na to ta hlava vytločila, nebo vlastně jako nějaký šok, jo. Pak přišla první taková hranka, prostě jsem spadnul, jakoby dobrý, jedu dál a pak prostě vidím horizont a udělal to flus. A do dneška si nepamatuju, jestli to bylo 5-10 metrů, jo, něco jako takovýho a jenom vidím, že pode mnou jsou fakt jako skály a říkám si, no tak kámo, konec. Jo, prostě jako to si z toho vybavuju. Pak jakoby vidím, jak se blíží prostě ta skála. Dopadl jsem na nohy, úplně jsem se složil prostě, že jo, jak harmonika. Pak jenom slyším jako hroznou ránu vedle mě, bouchne pneumatika, prostě přistálo to kolo vedle mě. A teď si mám tu vteřinu, jak si říkám, tyjo, tak jsem živej. A teďka prostě, teď vstaneš a zjistíš, co všechno máš jako rozlámaný a prostě tohle, že jo. Ku podivu stanu na nohy. Prostě jediný, co tak mi jako z holeněch je krev strašně. Teda přes takovou tu štulpnu, měl jsem jako chránič, měl jsem helmu, měl jsem věci jako relativně prostě vybavenej. A zápěstí, prostě jako bolí zápěstí. A říkám, taková ta bolest vlezlá, taková táhlá, tyjo, to bude průser, no. Tu nohu to nebudu ani se na to koukat, prostě nic, no. Takže prostě jako vzal jsem to kolo, jo, a teďka prostě zamířil jsem nějakým jakoby směrem, abych se vrátil na tu pěšinu, takže jsem šel z takového údolíčka nahoru. A teď už prostě vidím ty dva kluky, jak prostě tam jakoby čekají. Koukají jakoby nějakým směrem, odkud mám přijet. Říkají, ty vole, odkud jdeš, ty vole, máš přijet z vrchu. A ty prostě, ty jdeš tady ze spoda. A já jim říkám, blbý, špatný. Hele, proražený kolo, začíná mě prostě bolet zápěstí. Noha, ale jako jsem ready, jenom prostě musím si to rychle zavázat. Musíme rychle vyměnit to kolo. A než prostě to přijde k sobě a začne mě to bolet prostě, takže jakože jedem. Kluci mi to prostě vyřešili, já jsem si tam jakoby stáhnul to v rukou jakoby, teda stáhnul jsem si tu ruku takovým nějakým šátkem na hlavu. A říkám, tyhle, to si nenechám skurvit, tenhle zážitek, víš, co to tady sjelo přede mnou, prostě 5 lidí, vole, to prostě ruku pak dám dokupy, že jo, vole. A teď si to hlavně ještě jako prostě musím užít, jo. Blázen. No, takže jsme to jako, takže jsem to dojel, v půlce jsme tam jako ještě jedna chata po cestě, taková ta, tam jsme dali nějakou polívku, ty vole, tam už jsem jako říkal, ty krámo, to bolí jak prase, víš co, prostě ještě po tom celém sjezdu dali jsme tu polívku, prostě chcela mi krev z té nohy, to taky nějak tam jako nebylo naštěstí moc vidět, jsem měl černou tu štulpnu, tam byly ty hosti, že jo, prostě všichni. Tam ty muškáty v těch oknech, špekový knedlíky. No jasně, a ten kámoš můj, ten teda jako hlídl, už tu dáme bručku, ne, a říkám, já teď asi ne, nechám to, jestli tak se to dám u auta s tebou, ale jako nebudu to asi teďka hrotit. No a pak už taková ta poslední část, kde prostě jako už to začalo být nahoru dolů, že teď to celopéro obrovský, si nás zdvihám, že na tom kolo skoro nejde jet po rovině. No ty vole, tam už to začalo jakoby přicházet k sobě ta ruka, takže už jako jedno řídítko jsem takhle držel jako v podpaždí, druhý jsem tam jakoby táhnul. Ty to znáš, tam to prostě není, to není cesta prostě pro kola, jo. Takže tam chodí ty turisti s těma hůlkama, jo. A prostě teď tam prostě 3 kriplové, vole, s kolama, že jo. A do toho jeden úplně spocený, nějak divně drží ty řídítka, vláčí to tam přes ty stezky, kde je jakoby těžký jakoby jít pomalu pěšky, že jo. No nic do máš jako, hodně životů, evidentně. No už jsem si jich dost vybil, no. Ale no tak dobrý, nějak jsem to doklepal k tomu autu a říkám, OK, tak jo, tak jdem sundat tu štulpnu, prostě teď jakoby se uvidí, vole, teď jako, co bude za problém. A nápěstí jakoby trošku otejká, tak snad je to naražení nic, no. Sundám tu štulpnu a nebylo to zase tak hrozný. Prostě říkám si, víš co, jako, je tam taková drba, no, jako bych čil z toho krev, ale nic, no. Takže jakoby odjíždíme odtamtať pryč. Kámoš naštěstí řídí, tam ještě bylo ve hře, že bych třeba chvíli řídil já, tak to jsem mu řekl, ale kámo, to fakt ne, to nepřichází v úvahu. A jeli jsme po cestě a já mu říkám, hele kámo, stavíme se v Salzburgu prostě
ta ruka nějak tepe, já myslím, že to je jakoby v prdeli, no. Dobrý. Long story short. Přijdem na kliniku, tohle, říkáme, co je soukromá klinika, OK, super, že jo. První, co jakoby se dozvím, že doktor je Čech, že jo. Takže jakoby doktor říká, no viděl jsem ten rentgen, bohužel tím musím oznámit, že prostě jakoby obě dvě ty kosti jsou zlomený, jakoby maličko, ale je to takový zranění, který tady máme denně 3krát, víš co, jako odjeď do Čech, vyřeš si prostě dobrýho doktora, bude lepší tam dát kovou destičku, víš co, boxuješ, děláš takovýhle věci, ať to máš prostě v cajku a nemá to nějaký zádrhel. A co ta noha? A já říkám, noha, dobrý, noha, prostě dobrý, dělám Thai box, tohle, to je taková jenom jakoby škuba, on, co ta noha prostě? A já říkám, no to je v pohodě, to nemusíme řešit. A on říkal, hele, já ti to nebudu účtovat, ale jakoby ukaž nám tu nohu. A říkám, no dobrý, no. Tak si to sundám, to opláchne, on říká, ty vole, já vidím kost. To máš roztržený až na kost prostě. Já říkám, jo, to fakt, jo, a on, no, tak se podívej, no, a prostě jako viděl jsem schůzlení kosti. Ale to není nic dramatický, já myslím, že to jako, zní to jakoby hrozně, ale nic, no, tak vzal si šívačku, že jo, sešel mi to, sponkovačkou, to jsem do té doby teda nezažil, že? Takže mě to se sponkoval. Kámoš můj naštěstí měl u sebe nějaký prach, já jsem taky nějaký měl, no, vysolil jsem asi 20 litrů, který jsem teda pak dostal, že jo, od pojišťovny, to bylo v klidu. A jeli jsme směr Čechy, no. No jsem rád, že si tuhle historku řekl, protože všichni pochopili, že jsi dost velký cvok. Ale je potřeba říct, že po té 30 se začal chovat takový dospělý. Já totiž vůbec nevím, čím se mezi 20 a 30 vlastně živil v tomhletom zvláštním životním období. No já jsem jako jednu věc, že do určitý míry prostě mi tam hodně pomohla máma s jednou věcí prostě, která je prostě daňová poradkyně a účetní, takže prostě mě nechala fungovat nějakým způsobem na statusu prostě ve firmě. A takže jsem měl vyřešený jako zdravotní sociální, což prostě byl obrovský support pro mě, že jako nebylo to takový, že by mi posílala prostě nějaký prachy a tohleto, ale nebej tohodle, jak jsem prošel tím, co plno mých kamarádů, že prostě za těch pár let dlužíš jakoby pár set tady na těch věcech a musíš řešit tuhle sračku, že jo, což jakoby za jsem jí neskutečně vděčnej a díky tomu jsem měl taky čas a svobodu na to dělat tyhle věci, no ale jako relativně rychle jsem se přimotal prostě ke galeristovi jednomu a nějakým způsobem jsem byl, jakoby ještě tam je další jako zásadní postava pro mě byl můj děda, který mě naučil hrozně moc věcí, stavěl jsem spolu jako modely letadel a jako naučil mě hrozně moc technických věcí a být jakoby zručnej. A já jsem skrze to graffiti prostě narazil na tohohle jakoby galeristu a zjistili jsme, že jako technicky on říká, tady něco jakoby nastříkat tohle a zjistil jsem, že prostě umím technicky vlastně dělat nějaký brandingy, umím aplikovat nějakou grafiku, že jo, umím namalovat věci, co se dá jako vlastně užít pro nějaký komerční účely a úplně ze začátku jsem chodil prostě jako do skate shopu pracovat na nějaký menší brigády, to bylo hrozný. Super, nějaký prachy se ale vždycky našli nakonec a ani to nebyla práce, která by tě nebavila. Jasně, no a tak jako prostě taky jsme dělali takové věci, že když jsi měl jakoby starý boty, jak jsi šel do obchodu a prostě si se přezvul, jo, jako co jsi potřeboval, jak jsi si jako trošku vzal, no. A jedno s druhým. Ale ty jsi v Čechách nikdy nebyl jako delší dobu ve vězení. Ne, v životě jsem nebyl. Byl jsem na vazbě přes noc. Nikdy byl jsem vždycky jenom na CPZC. Já jsem neudělal nic jakoby závažného. Jasně, a tohleto výměnu bot si jako ovládal dobře, že tě jako nechytali u toho. Jako to dělali všichni prostě. To jako, já to nedělal. No, je to trapný, je to trapný, no, ale já to nedělal. teď mě přijde trapný, že já jsem to dělal samozřejmě. Ale no řeknu, jak to je, no, prostě jakoby tak nějak, prostě tyhle lidi, co se takhle flákají po té ulici, tak mají takovej vzoreček na to, jak těm jako proplout. A tím jste si nepomáhali, že byste šmelili s trávou a tak? Jako nějak zásadně ne, prostě tohle jako ani jako
není to úplně jako taková věc, co bych jakoby chtěl, ale nebyly to prostě žádný velký drogový díly, jo, prostě to bylo nějaký takový, jak to v Americe jako mi tomu říkají custler, že jo, ty jsi prostě jako customer and hustler, to jsi jako takový ten zákazník. Takový ten, co toho prodá tolik, aby to mohl sám, jako by se mu zaplatilo to, co konzumuje. Pak si začal kolem té 30 teda vystavovat občas a začal být zájem o ty tvoje obrazy. Ono to mělo ještě jako já jsem měl úplně první výstavu prostě takovou ještě před tou 30. A prostě kolem té mý osoby prostě v rámci toho graffiti byl takový jako nějaký hype a prostě dělal jsem si nějaký věci, vlastně maloval, jedna galeristka v tom viděla nějakým způsobem potenciál. A já jsem udělal výstavu, která byla totálně konceptuální, kde vlastně nebyl podle mě namalovaný jakoby jediný kousek umění, jo, prostě vystavil jsem tam dopisy mý od fízlu, který jsem korektorem jakoby vykorektoval a změnil jsem ty texty, že jo, prostě tím a dal jsem tam různý jako zrcadla, prostě nějaký takový op-arty, hrozně jako s hlubokýma myšlenkama, že jo, prostě studium na nějaký vysoký škole a jako 0, že jo, takže prostě jsem udělal výstavu, která byla jako úplně mimo. Podle mě nebyla špatná, ale ty lidi to hlavně vůbec nečekali, že jo, ale já prostě jsem hlavně nechtěl, protože graffiti je pro mě jedna věc a umění je druhá a já prostě to jako vlastně nerad spojuju a odděluju to a prostě já nedělám street art, já dělám prostě graffiti a nebo dělám jako umění. A nechtěl jsem být úplně jako spjatej, jako prostě ten post, nebo jako vlastně být takový ten post graffiti umělec, kdy prostě čeká, že ten jako vizuální styl nebo to malování vemeš a přeneseš na to plátno, protože jako to přijde úplně vohovně, no. Takže jsem jakoby a líbilo se mi to, že líbilo se mi to konceptuální umění a prostě jako a líbí se mi tyhle hluboké věci a nějak prostě to na mě jakoby dejchá delší dobu a baví mě tyhle ty jako nějaký negace a přesmyčky s těma věcma, no, takže jsem udělal tohle. Dobře, ale pak si začal i ty obrazy byly výborný, začaly se prodávat docela. No, ale počkej, to ještě jakoby tato výstava končila jakoby tím, že tam nějak prostě se to úplně nepovedlo, nebo nevím co. Nějak tam prostě jeden jakoby člověk nějak něco tam prostě ten večer končil tak, že jsem vzal jedno plátno ze zdi, mrdnul jsem s ním tam vozem a řekl jsem seru na to prostě, tohle to fakt je úplně vohovně, jste tady komedianti, že, ale taky jsem byl přehnaný já, že jo. A říkám, seru nějaký umění, pokračuju v graffiti, ale tohle to nedává smysl. A vlastně nějakým způsobem jsem jakoby dál zase jakoby maloval a pak prostě kolem té 30 už bylo potom, já jsem měl první výstavu v 30 nebo v 31, nebo něco takového. Ve 33 jsem měl tu první výstavu jakoby maleb. No ale v těch 30 už je ta jakoby, hele, jako z rodiny, víš, jako máma, hele, ty nechceš třeba ještě jakoby se vyučit kovářem nebo něco a říkám, ty vole, tady prostě na něčem pracuju, že jo, půl života, vy to jenom nechápete prostě vůbec. A to byl jeden z momentů, kdy si říkám, ty vole, takže prostě jako tady ta máma, poslední člověk, co ještě v tom jakoby věří, že já prostě v rodice, ségra vysoká škola, prostě ve zdravotnictví, prostě instrumentářka u operací, úplně výborný, že oba dva bratranci právníci. A já jsem to prostě jako zabalil a dělal jsem tady nějaký jako věci a hlavně oni o mě vůbec nevěděli, já jsem odjel do té Prahy, každý týden jiný telefon, že jo, prostě doma jsem se ukázal jednou za rok, prostě to jako neměli to se mnou jednoduchý, že jo, takže ty si prostě nevím, co museli myslet, že se mnou je nebo není. Jsem tam jakoby říkal, co dělám, nedělám, no, podle mě to ještě vypadalo, že to je celý nějaký v mlze, že jo, no. A no, ale prostě tak to teda došlo do toho bodu, že už si říkáš, jako prostě blbej nejseš, špatně se mít nechceš, ty vole, ale furt to tak nějak jako odkládáš, tak prostě, tak teď, jo. Takže jsem prostě začal jakoby malovat víc, ale byly to takový šťouráníčka, furt jsem byl zabředlej trošku v tom jakoby, v tomhletom předchozím životu, který jako je takový víc zadarmo, to je jako prostě, jako co se budeme povídat, jo, jakoby je to jako čistá zábava, byť je to strašně časově náročný, je to těžký, ale prostě je to zábava, no, takže jo, víš, jak to bylo, potom přišla korona, pro mě jako korona byl největší game changer, jako pro mě se nemohlo stát nic lepšího, Jsme měli s klukama gym
jsme měli s klukama takový jakoby byt, na kterém jsme trávili čas a já jsem měl aťák. A já jsem celou koronu žil jenom ten trojuhelník prostě. Z boxu prostě do aťáku, po Feli s kámošema a pak prostě jako zase do aťáku, protože jsem v tu dobu bydlel teda nějakým způsobem. Ale já jsem vlastně nedělal nic jiného, než že jsem jako sportoval, trávil čas s kámošema a maloval. Super. Já se chci dostat k tomu, že ses nějak jako etabloval. Lidi už si kupovali tvoje obrazy, měl si občas výstavy. Zajímavá okolnost je, že si tě najel taky, pokud se nepletu, není to tajemství teda, režisér Tomáš Vorel k poslednímu dílu těch svých Gimpelů a tak dále. Jasně. A tím se dostáváme k tomu asi jádru tvýho dosavadního života, k tomu největšímu průseru, možná většímu než ten pád s kolem a tak. A ještě předtím tě poprosím. A pokud to má háček, tak ti ho z úst vytáhne Tomáš Poláček. Tomáš. Mám tu ošatku a tam je vždycky otázka navíc. Takže tě poprosím, aby si z jednu otázku naslepo vylosoval. Přečti, prosím. Nahlas. Jaký předmět byste se snažil okamžitě zachránit z vašeho hořícího domu? Ty nemáš dům, ale otázka platí. Já nemám jakoby... Tyjo, tak to je jakoby takový... Někde bydlíš, ne? No jasně, no. A kdyby hořelo, co by si vynášel? Tyjo, vzal bych si nějaký obrazy, co mám rád, prostě mám tam pár takových věcí asi. Od sebe nebo... Vzal bych si nejlepší boty, nějaký šperk, co bych měl. Počkej, obrazy od sebe nebo od Ne, od někoho. Jakoby. Od koho bys si vzal obraz? Tyjo, já mám plakáty dost nazbíraný. Obrazy mám nějaký obrazy, mám od Jirky Procházky, co jsou tak velký, teďka mám takový padáky dva, že bych to stejně neunes. Počkej, Jirka Procházka s tebou je v gymu a děláte... Ne, to je pozor, to je pouze schoda men, jo, ale mám jakoby pár nějakých, ale mám takovou sbírku vlastně nějakých plakátů, tisků a takových menších věcí, co prostě po kámoších jako ten život tak to jsou takové věci, které mají prostě hodnotu. Dobrý, ty boty mě zaujaly. No, to je jako musíš si vzít to nejlepší, co máš na sebe, jednu potřebnou věc, jsi vyřešený, no. A teďka už bych se dostal teda, jestli dovolíš, možná k tomu projektu, na kterém jsi pracoval, to se jmenovalo Job, nebo jak se jmenovalo? Jo, to se jmenovalo Job. Protože ten možná přímo vede k tomu průseru, který nastal. Ty jsi nakonec nebyl úplně nějaký extra jako nadšenej třeba z té práce na tom Jobu. No, jako je to takový smíšený prostě, no já jsem hlavně nikdy neměl jako zkušenost s žádným takovýmhle jakoby projektem tohoto formátu. Vlastně přišla za mnou s tím kámoška, že nějakým způsobem se na tom jakoby pracuje. Samozřejmě mi to přišlo strašně wow, jakoby ten Gimpel a tohle věci jsou jako legendární, že prostě jako na to jsem koukal, když jsem byl malej a takhle a vlastně vykrystalizoval z toho nějaký projekt, do kterého jsem šel prostě. A Dělal jsi jako poradce. Já jsem tam prostě měl dodat nějakým způsobem obrazy a trošku se tam zapojit do té části kolem toho malování, aby to prostě vypadalo nějak autenticky, aby to nějak bylo. Do toho jsem vlastně dubloval, že jo, mladýho Vorla a vytvářel nějaký prostě jako artwork a tak. Takže tohle to byl můj úkol v tom filmu. No tam trošku jako problém nastal v tom, že já jsem do toho šel jakoby s něčím a měl jsem nějakou vizi a prostě bylo mi to nějakým způsobem nastíněný, jak prostě se do toho půjde, jako s jakýma lidma, že prostě se to posune dál, udělá se tam jako nějak prostě se tady prostě veme ta mladá generace těch lidí a prostě se to jako dá dokupy, si říkám super, víš co, jo, prostě znám jakoby dobrý lidi, prostě jakoby ty lidi, co do toho jsou zapojení, je to prostě jako fajn, zní mi to dobře, taky mi bylo sdělený, že to jakoby nějak bude trvat, že to jakoby někde bude, ale tohle jsou pravděpodobně věci, co se jako běžně u filmu děje, jo. Ale pak se tam prostě začaly dít jakoby hrozný fuck-upy, co se týče nějakých lokací, které prostě jako nebyly dořešený, ale všechno to ty lidi pak jakoby zvládli vyřešit. Nicméně prostě pak se začalo jakoby dít to, co jsem já nechtěl, aby se tam vlastně něco ohejbalo, že mi tam prostě jako lidi říkají, hele, musíš to udělat tak, aby to přečetla i stará bába, víš co, a prostě. A ty nápisy. No jasně, já říkám, ty vole, tak prostě já maluju, jak maluju, víš co, ale tak jako nějakým způsobem jsem to chápal
A pak prostě nevím, no tam to bylo hodně komplikovaný prostě skrze i toho producenta. Já prostě nechci říct, že jako To ani nemá smysl říkat možná, No, nechme je být, no jde prostě- jenom o to, že jakmile skončil tenhle projekt, tak ty ses rozhodl... No on ještě ani neskončil úplně. Aha, dokonce, ale No, rozhodl úplně ses teda pro neskončil. velkou krátkodobou změnu a že si uděláš dovolenou. Tak to vysvětlit, tady ten předěl. No. Hele, tam to bylo jakoby tak, že prostě jsem to nějak celý dořešoval, už to tam bylo 5. přes 9. Já jsem měl prostě nějaký vizuální prostě výhrady k tomu. Trošku se mi nelíbilo, že to tam prostě jakoby dělali lidi, kteří byli spíš kamarádi, než to, že to jakoby uměli. A já nejsem moc jakoby toho názoru, tohodle jakoby nějakýho jako egománia, že prostě všichni zvládnou všechno. Mně se jako strašně vyprácí to, že já dělám to, co já umím prostě dobře. A pak prostě chci udělat něco, co je mimo mě, tak se spojím s tím nejlepším možným člověkem, co to umí dělat. A ten to prostě má udělat. A prostě ne, že se to tam bude nějak patlat, vole, prostě po kamarádech a známých a jo, tohle to zvládne a prostě to je amatérismus, víš co. A pak prostě věci pak tak dopadají, víš co. A vlastně mě ani nebaví se o tom jako s nějakýma lidma dohadovat, když na začátku se domluví, že prostě ty věci nějak jakoby půjdou, chápu, že jsou prostě procesy a projekty, kde to jakoby funguje, ale tohle pro mě jakoby bylo gro, který prostě, možná jsem i já na tom zjistil, že to bylo nějakým způsobem mnou a já prostě nechci spolupracovat jako ve větším jakoby týmu nějakých lidí, se kterým asi třeba prostě nejsem 100% jistý a prostě jako mně to funguje teďka dobře a funguje to prostě mi s tím Honzou, že jo, funguje mi to s těma lidma, se kterýma jsem, protože jim 100% věřím, jako moje kámoška je výborná grafička, se kterou bydlím, Kristýna Kulíková, to je prostě top grafik světovej, to je úplně úlet, to je úplně jinde ještě. Jde mi o to, že prostě jsi byl zklamaný. Byl jsem zklamaný. A možná to vedlo k tomu Byl jsem rozhodnutí udělat si zklamaný prázdniny. a jakoby, když to začalo krystalizovat prostě a vlastně začalo se mi říkat, víš, a ten plakát bude muset být takovej, aby to přitáhlo hodně lidí do toho kina, aby to jako víš, aby tý český mamce jakoby se to líbilo a si říkám, do prdele, vole, to jakoby, kde jsem se to ocit, co tohle má být a to je málo čitelný a to je moc temný a tohle říkám úplně, jako, teď si uvědomuji, proč vlastně dělám volný umění, víš co, a prostě, proč jako vlastně, hele, se člověk učí, já neříkám, že ty lidi nebo ten projekt byl nějak jakoby špatnej, ale já prostě jsem zjistil, že do tohohle prostředí nepatřím a jako spokojený v tom nikdy nebudu a prostě budu se s tím akorát klešovat, takže prostě tohle to se stalo. A prostě začal jsem si říkat, ty vole, tak kam se to prostě vocit, kde se to vocit. Prostě odjel jsem nějak do Německa, něco za kámošem, tohle. A prostě řešil jsem tam nějaký věci a říkám, ty vole, seru na to, prostě tady ta komedie je strojená, prostě vrátím se trošku ke kořenům, jak za starých časů, prostě jakoby neříkám, že jsem konkrétně tuhle věc nějak dělal, ale to bylo, co se naskytlo, to si udělal, že jo, prostě tady něco se dalo vyřešit. Takže jsem prostě dostal příležitost jako odletět do Kanady a cestou zpátky si prostě přivízt nějakou trávu a prostě jsem to rozhodnutí udělal asi v horizontu nějakých 3 dnů, říkám, seru na to tady, víš co, vrátím se zpátky včas, to bude dobrý a prostě ještě si pamatuju, že jsem měl jít někam s nějakou holkou, byly jako strašně vtipný momenty, ne? Jsem jako někam s nějakou holkou a říkám jí, hele, teď na to nemáme čas, ale já jsem za 14 dní zpátky a pak někam jakoby zajdem. To byl prostě. začátek roku 2025? Ne, to byl duben. Jo, ještě jsem měl jít takový kamarádu malovat na nějakou akci, prostě, co děje takový jako skvělý event for 20 a že jo, s kámošem, co byl jakoby fotograf a pomáhal mi na tom jobu prostě s nějakýma podkladama, nějaký merče jsme tam měli dělat, prostě pro klub z foodshopu věci. Tak jsem jim jakoby řekl, že jedu na pár dní do Německa. Odjel si prostě na pár dnů na vejlet. Odjel jsem na pár dnů na vejlet do Německa.
No takže jsem prostě odlí do té Kanady, dobrý Kanada, Toronto, paráda, že jo, prostě tady CN Tower, Niagara, prostě galerie, jsem si tam chodil, žil, volná hlava, úplně jsem si říkal, ty vole, prostě taky jsem tam něco jako maličko namaloval, že jo, a říkal jsem si, tyjo, zpátky starý život tady, tak se prostě vrátím a budu dělat umění a prostě jako a všechno to šlape, víš co, nějaký prachy mám z toho, tyjo, prostě je namalováno před výstavama v Paříži jsem měl mít výstavu nějakou, prostě projekt v Page 5, jakoby za další chvíli, říkám, všechno to běží, víš co, tak ten film se dodělá, prostě bude to v pohodě, víš co, jako dostaneme se přes tyhle věci a jedem dál, že jo. Ty jsi to užíval navzdory vědomí, že tě pak čeká docela nebezpečný úkol na závěr tyhletý dovolený? No, tak jako prostě, nevím, tak to prostě musíš přijmout, když tyhle ty věci chceš dělat, tak prostě ten strach tam prostě není prostor, že jo. Jako ty si musíš nastavit takový mindset, že, a to je jedna věc, co prostě jakoby ve mně vybudovalo to graffiti, že prostě tam je taková jako nějaká hladina a míra stresu a toho nebezpečí, jako dost vysoká prostě a je to prostředí a ten celý moment, prostě já tomu jako sportovní terorismus, ten se jako jít vykrást banku, když prostě jako maluješ třeba ty vlaky nebo ty metra. A je to tam na knop a prostě víš, že se tam něco jakoby schová, ale víš, co může přijít, ale ty se tím nesmíš nechat paralyzovat, takže prostě v nějaký moment ta tvoje jakoby hladina stresu, kde jiný lidi prostě už se jakoby klepou a to si myslím, že je úplně ještě jiný level jako u vojáků, kteří jsou v válečných konfliktech, tam není prostor pro ten stres, protože ten tě paralyzuje, že jo. No. Takže uděláš bam, prostě kazit náladu si tím přece nebudeš, že vole, že tady jdeš prostě na letiště s pár kilama trávy a Čili, co to můžeš říct? Ty jsi na závěr tyhletý krátký dovolený v Kanadě nafasoval nějaký kufr? já bych o tom tady to jsou takový detaily, který bych prostě jako nechtěl úplně řešit, ale teoreticky prakticky se stalo to, že jsem byl zadržený v Hamiltonu na letišti za prostě pokus o pašování trávy vlastně. V první moment to mě zadrželi, prostě už jsem viděl letadlo, už takový maličký letiště, prostě, kde jako 1 nebo 2 terminály prostě a rovnou z té budovy jdeš na tu runway, že jo. Takže si jakoby pamatuju, dám kufr, víš co, pohoda, projdu tou kontrolou, říkám si, ty pohoda, nikdo nic, víš co, čekám tam jakoby za tím gatem prostě, u toho gateu nebo za tou kontrolou, kupuji si tam ještě nějaký píčoviny domů, že přivedu mámě, vole, otvírák a magnety na ledničky, že jo. Jdu na ten jakoby check-in do toho letadla, nebo prostě na ten, už jsem u toho gateu, že jo. Tí dám ten border pass a ona se na mě podívá a říká, no tak tam nalevo pak jenom nechte si ten pas vyndaný, někdo s váma chce mluvit. A já úplně fuck, jo, so. No popiš to víc, tady ten moment. Jako... Tak říkám, no tak je to v píči, tak je to v hajzlu. Tak jo, tak prostě jakoby výjdu ven prostě z toho jakoby z těch dveří, že jo. A teď se prostě jako vohlídnu a už je tam jakoby jeden nějaký strážník a prostě nějaký lidi už jakoby složený na kapotě auta. Já si říkám, ty vole, co to je? Jako, další lidi tam prostě dobrý, no. Takže prostě zadrželi mě, řekli, jestli víš, co jsem udělal, co máš v kapsách, prostě klasika. Dobrý, nic, tady prostě tak spoutanej, vzali nás prostě na Kubě. To byla úplně nejhorší, já nechci úplně se pouštět do detailů, ale stalo se tam pár takových náhod, který fakt nehráli jakoby v můj prospěch. Chápu správně, že zatýkali víc lidí a třeba ty si s těmi lidmi neměli nic společného. Ne, my jsme neměli vůbec nic společného. Nakonec jsme jako všichni ještě letěli úplně někam jinam. Jakoby, jo. Letěli jsme přes jednu zemi a letěli jsme jakoby do jiné země, pak každý jinam. Ale prostě oni nás tam chytli. Prostě ty věci jakoby dejme tomu dali dokupy a řekli, dobrý, tak jste 3, takže vy jste organizovaná skupina a prostě
fight it, víš co. To asi potřeba vysvětlit, že to není až tak strašně neobvyklý, protože v tuhle chvíli v Kanadě je kvalitní a velmi levná marihuana. Takhle. Kanada je největší producent konopí na světě prostě a jsou tam neskutečně obrovský haly a prostě jako obrovská produkce a ta cena je tam samozřejmě prostě nízká, klasika, to je taková Čína na trávu prostě, jo. A pak když jsem byl v jailu, tak jsem si tam třeba čet článek, že pravděpodobně každý letadlo opouštějící Kanadu má někoho, kdo tohle dělá prostě, jo. Takže ono to prostě je takhle. Nebudu popisovat detaily, prostě nějakým způsobem to prostě jakoby funguje. Já respektuju to nepopisování detailů, ale je třeba říct, že si asi musel být úplně vystrašený, protože té trávy nebylo málo. No nebylo jí málo, no. Prostě byl to kufr trávy, jako. Uhlul bych to asi půl života ještě, no. To tam taky u soudu říkali, že tak jsme to spočítali a při jakoby běžné konzumaci prostě medical trávy, prostě ten spotřebuje tady 2 gramy na den a prostě toto množství trávy by mu vystačilo prostě nevím na 50 let, jo, nebo takový, jako házím random čísla, jo, takže samozřejmě. Takže tam přesně jakoby státní žalobce jel to, že tak tenhle chlapeček si to rozhodně nevez, jestli to bude chtít říkat, že to měl pro sebe, tak to si rozhodně nevez pro sebe, protože toho je tolik, že by to prostě nebyl schopný pomalu vyhulit za život. Je tam důležitý, až to můžeš znovu říct, je důležitý, nakolik vyčíslili hodnotu toho, co vezeš? No oni to přestřelili, ale tak jako samozřejmě, tak jakoby tak ten státní žalobce založil vlastně to jeho, to není obhajoba, no vlastně obhajobu toho svýho názoru na základě toho, že to bylo prostě na prodej. Jo, takže v první moment my jsme měli, ten charge byl za exportation and smuggling, což je jakoby pašeráctví a exportování. Ten smuggle okamžitě to dropli hnedka asi prostě po 3 týdnech tohleto jakoby z toho schodili, protože ta tráva tam je legální a vlastně i ta destinace, do které jsme pak mířili, taky vlastně byla legální, takže to, co šlo, jakoby bylo to stejně, jak kdybych měl jako chlást, cigarety, nevím, drahý, neproclený hodinky, jo. Ale jakoby potom jako mluvili o tom jako o drug charge, ale dropli ten smuggle, což je jako vážný zločin, jako pašeráctví je vážný zločin. Takže já jsem byl souzený vlastně jenom za exportaci. A podle mě oni i věděli, že by si jakoby neustáli pak asi úplně to, že by mohli nás jakoby chargenout organizovaným zločinem, protože to bylo evidentní, že to tak prostě jakoby není, ale udělali z toho jako jeden případ skupiny lidí, jo. Takže vlastně hodně ulehčili z toho, že jakoby dropli to pašeráctví a nehnali to do toho bodu jakoby organizovaného zločinu, kde už začíná asi na 8 letech, jo, prostě. I tak bál ses vlastně v těch prvních dnech a týdnech, že tam budeš 8 let sedět? To jsem se nebál. Já jsem si jakoby hned jsem si říkal prostě tráva, víš co, jakože to prostě bude v pohodě. Nejhůř tady budu 4 měsíce, víš co, nejhůř tady budu 3 měsíce, pravděpodobně spíš mi to seberou, dostanu nějakou hroznou pokutu a za 3 týdny jsem prostě pryč, jo. Ale říkal jsem si, ty vole, ale prostě jako to je na hovno, že jsme tam 3, jo, protože jako 2 lidi ještě jsou v pohodě, 3 lidi už jsou prostě organizovaná skupina a prostě neusí nás jít dobře, když tady tam přemýšlíš na nějaký prostě špinavý celé s 2 lidma na fentanylu a no nic, takže dobrý, takže jakoby zachovej klid, víš co, letiště, tohle, otvíračka, border police, po nich prostě přišli druhý policajti, federální, že jo, který to jakoby přeznal, takže znova úplně stejný celý, 2krát ti nechali zavolat nějakému duty cancelovi, ten ti řekl, nic jim neříkej, nic jsem neřekl. Odjezd prostě na nějakou fízlárnu, otisky, fotky, něco lehce o nás, převezení na jinou jakoby fízlárnu, kde byla ta CPZka. Jsem byl asi den, pak mi řekli, máš soud, je úplně soud. OK, mám soud, takže jdeme někam na nějaký soud. Otevřeli celou, šli jsme ve 10 kroků, otevřeli se dveře, maličká místnost, tam mě posadili před nějakou obrazovku, ta byla rozdělená prostě na
na 4 políčka, říkám, OK, to bude soudce. Jo, tak tahle ženská vypadá jak státní žalobce, ta se tak tvářila úplně a nějaký prostě pán, co se mi tam snažil jako pomáhat, což byl ten v tu dobu jako duty cancel, což je takový jakoby, není to ex-ofo právník, je to prostě takový člověk, co, protože tam ty nemluvíš u soudu, prostě tam za tebe vždycky mluví někdo jiný, že jo. Takže tam bylo jakoby vykomunikováno a soudkyně prostě rozhodla o tom, že na nás bude uvalená vazba do té doby, než se to vyřeší a stanovila tam nějaký datum dalšího soudu. A tam už mi bylo nějak sděleno, že hej kámo, jako měl by si vyřešit právníka prostě. V tvém případě by to prostě chtělo právníka. Říkám, OK, to se prostě jakoby vyřeší a nebudu stresovat. Dobrý, tak nás někam převezou, no, takže dobrý, takže nás převezli. A ještě mi teda jako řekli... Do vazební věznice. Jako, do vazební věznice, kde já jsem jako nakonec udělal celý ten čas, no a to bylo teda jako, tam už to začalo být jakoby crazy, no. Tam jakoby vlastně nakonec jsem na tomto místě strávil celý ten rok, asi 20 dnů. A to se říká, že je nejhorší místo, na kterém můžeš být. Člověk by měl představu, že Kanada bude velmi civilizovaná i v těch kriminálech, ale není to tak. Ne, to tak opravdu není. A jako přesně tato jako romantická představa o Kanadě. Já nechci o Kanadě mluvit, protože jsem neviděl nic jiného než Toronto, Hamilton a prostě Niagara Falls, jo. Ale extrémní kriminalita, extrémní jako prostě problémy, naprosto srovnatelný prostě s Amerikou, v těch velkých městech, prostě jako gangy, že jo, drogy, o kterých my tady vůbec nemáme zdání. Ty jsi zmínil ten fentanyl. No jako jo, tak to je věc number one, jako fentanyl, crack a speed, což je jakoby pervitin, jsou tam 3 věci, které jsou jako A-class drug. Dokonce kokain dneska už není A-class drug prostě v Americe. Pokud ho nesvaříš na crack, když ho svaříš na crack, tak se z toho stane to Ačko. A ten fentanyl to je úplně jako number one věc, prostě, která úplně tu společnost tam jako rozkládá. Tam jde hlavně taky o to, že ta Kanada je podle mě teď mnohem liberálnější než ty Spojené státy a je tam hrozně moc lidí prostě jako těch nekanaďanů, že jo, v těch metropolích prostě a jsou tam prostě jako gangy, jako tak mi to popíš, co tě čekalo v té vazbě. Takže demograficky tam asi běloši tvýho typu byli v menšině, předpokládám. Takže jako prostě, když to popíšu celý, dovezou tě tam, v nějakém autě prostě malým, víš co, zajedeš do nějaký garáže. Já jsem prvně viděl celou tu budovu, jsem viděl prvně až tady prostě na internetu, že jo, prostě jako vlastně, pak jsem viděl nějaký malýho dvorku jako pod úhlem, ale no dobrý, dovezou tě do nějaký garáže, to se otevře, máš prostě spoutané nohy, ruce, přijdeš tam na takovou recepci, odemknou ti to, zeptají se tě, jako, jestli máš nějaký alergie, jestli bereš prášky, prostě klasicky nějaký takový příjem, jak máš velký, jakoby, v oblečení, donesou ti teda v oblečení, dostaneš takový jumper, se tomu říká, jako kombiška oranžový tričko, boty a myslím, že kraťasy, jedny oranžový jsem dostal ze začátku. A to máš fuk, základ. To máš takový ale to tam není nic nad základ. Základ je zároveň i maximum, jako pak si to vyrobíš toho, ale jasně, a pak jdeš na intake, to je vlastně taková cela, kde tě jako by jsi zadržený a oni rozhodnou, kam tě jako vlastně dají po tom vězení, no. Takže tam jsem se ocit prostě na tom intakeu. Já ještě tady zmíním jednu věc, že já mám v plánu a udělal jsem tam to, že jsem tam celou dobu psal a vlastně jsem napsal, říkejme tomu jakoby knížku, takže já bych nerad úplně odkrýval tady konkrétní ty příběhy, protože tam už jsem se setkával s nějakýma lidma, ale nastíním to. Byl jsem tam s nějakým prostě prvním jakoby člověkem, který se tam ocit, jakoby starší pán, ocit se tam jako za nějakou malou věc, ale už se opakovala, takže ho prostě do toho jailu, tam prostě jdeš okamžitě do jailu za všechno skoro, jo, tam jakoby, pak teda rychle rozhodnou, že tam třeba nepatříš, to je ten bail hearing, to je první moment, co se řeší, jestli tam na té vazbě budeš nebo nebudeš, ale oni prostě do toho jailu tě pošlou, jako takřka okamžitě za všechno.
dejme tomu přes noc na 3 dny, na týden, se ti to stane jako hned. Že jsi prostě v base. Basa a vězení jsou, jakoby, to je jail and prison, jakože to je ten rozdíl. To lidi si moc neuvědomují tohleto, když se o tom takhle mluví, ale dobře, takže tady je tato instituce, tam tě jako vzali, přijde na tu celou, prostě úplně odporný, ale to je jakoby těžko, jakoby já bych... Špína, štěnice, co? No štěnice ne, brouků jsem tam viděl málo, ale jako já bych to přirovnal takovýmu jako estetika je takový ty hajzly prostě v klubu, vole, někde prostě hajzly v klubu. To je jakoby vězeňská estetika. Takže na tom intakeu hlavně jde o to, že ta celá ještě taková, ty lidi tam jdou prostě přes den, že jo, nikdo se tam o to nestará, jak je to fakt jako nechutný, jako špína, prostě nějaký zbytky něčeho, prostě nějak tak jako poházený věci, abys to tam jakoby přežil. A prostě pod mě na tom intakeu, protože v tu dobu, kdy jsem tam byl já, to nebylo úplně vytížený, tak by nebylo to úplně vytížený. Tam jsem viděl do jedné cely, že byl ještě někdo možná jiný tam. Prostě přišli a řekli OK, takže my vás prostě posuneme vás tady na tu jednotku. Jo. Teď tam přišel nějaký prostě Kanaďan, prostě vyšší šarže, že jo, teď jako mluvil jsem anglicky, takže prostě komunikativně tohle, že jo, ale prostě jako se s ním vůbec nestrali, že jo, takže jsem rozuměl jako vlastně půlku věcí. OK, no takže teď mě teda přesouvají někam, no tak jo. Jenom se mě zeptali, chceš být velkou skupinou nebo s malou skupinou, jako, nebo tohle. A já říkám, jako co? A říkám, no prostě máš nějaký problém s někým? Jako něco a tohle říkám. Nemám, jako o co jde? A oni, dobrý, general population. Dobře jsi udělal. A já úplně, no dobře, no. Tak jo. No a to si pamatuju jako do dneška, ten moment, jo. Jako, jdem do nějakého vejtahu, vyjedem vejtahem a ta budova je taková, že ona vlastně skoro nemá žádný pravý úhel. Takže se tam jakoby stáčela taková chodba prostě jako do zatáčky. A když jsme vycházeli prostě, tak se jakoby, a už se začal ozývat takový ten jako lidský jako ruch, jo, prostě jak někde na nějakém náměstí, prostě jako skřeky něco a teď to sílilo. A teď jsem prostě jako odkryl ten úhel, kdy najednou vidím takovou jakoby mříž, prostě tu hlavní, tomu se říká grill, kde jakoby vstupuješ na ten range, což je to prostředí s těma celama. A prostě tam jakoby týpci řovali úplně new fish. A jako nebyli příjemný ty lidi, jako už od prvního pohledu a říkám si, ty krávo, tak tohle jako ani ve filmu jsem neviděl. Bylo takový štěstí, že jsme měl s sebou ty tréninky boxerský, ne, letitý. Ale no jakoby jo, tak jo, máš trošku nějaký self-confidence tohle a to pak jako jo, jakoby rozhodně to díky bohu za to. Potom ještě co se dělo, to díky bohu za to. A teď prostě já říkám, ty vole, takže jako teď tady mezi ty lidi jdou, teď ten CEO, že to je corrector officer, to je ten bachař, šel prostě, že v té kleci jako strčil tam ten klíč vodem, kdo otevřel to a teď prostě říkám, ty vole, tak jako fakt, jo. A prostě nás poslali dovnitř, víš co, mě i toho chlápka. Okamžitě, odkud jsi přišel, za co tady seš? Koho znáš, vole, nebo takový jakoby rychlej výslech, jo? No ty kápů mezi těma... No, jakoby prostě v ten moment si to nepamatuju, tam bylo prostě 30 lidí a nějaký lidi se tě ptali. Ty dva největší kápové se ten moment o to moc nestarali, ale prostě ty jiný, oni tam prostě jako nechtějí tyhle lidi, že tomu se říká, že to bounce než toho člověka pryč. A říkám, jo, kámo, já jsem z Evropy, prostě chytli mě na letišti s trávou, tohleto, dali mi pár takových rychlých otázek, jestli prostě nejseš jestli nejseš prostě práskač, to je jakoby nulová šance tam přežít, ty vole, to prostě jako, jestli nejdeš prostě z nějakého toho unitu, těch jakoby protective custody, to je prostě jako rule number one, že jako tam nesmíš, už prostě jednou seš prostě práskač a už prostě v životě nemáš šanci vlastně se ani dostat na ten range podle jakoby zákonů, ale Bůh ví, jak to celý je, tam nemůžeš věřit ničemu, tam nemůžeš věřit vole hřebíku ve zdi, když tam žádný nebyl, no, ale dobrý, takže jsem tam přišel a do toho jenom vidím, jak ten chlapík vedle mě prostě jde na tu mříž a mává tam na ně a oni úplně get the fuck out of here, you know, tady nebudem s tímhletím týpkem, protože on měl se doma pohádal nějak jakoby s manželkou, takže ten jeho charge byl jako domestic violence nebo něco, jo. Hele, nebudu říct, jak to bylo, nebylo, nemyslím si, že jí, ale prostě takový starší chlápek, tam to bylo většinou jakoby černoši, prostě
pár bělochů, tady na tom range to bylo mixlí, ale hodně černochů, hodně jakoby, jako různých, nechci říct, tam byli jenom černoši, ale podle mě tady na tom prvním range byly jako jich půlka třeba, nebo jako by, pak tam byly ještě že nějaký jako indové lidi, ale těch černochů byla třeba půlka. A ty prostě nechtějí mezi sebou na tom range ve svém prostředí, tak tam je to pro ně doma. Ani nechtěli takovýhle staršího, tam vůbec nezapad. Takže okamžitě vyhodili a oni řekli, a s tebou bude prdel, ty budeš dobrý, no, dobrý. To řekli tobě? Jo. Co jsi jim líbil, jo? No, jakoby, hele, oni taky nemůžou vyhazovat každýho, víš co, a prostě jako tam jakoby žádný feelings, jako jestli jsi někomu líbil, nelíbil, tam jsi prostě novej. Jako stejně oni těch chvíli nechají bokem, aby si zjistili, co seš, víš co, nikdy neví, jestli prostě nejseš nějaký práskač nebo Když jsi toho nebál ses, že se jim budeš třeba líbit? No tak jako bojíš se všeho, no tak ty vole, ale prostě, takže ten moment jsem tam najednou stál, přišel týpek a hej, rules. A říkám, OK. Jdu prostě tam a jakoby na zdi byly prostě jakoby pravidla vypsaný, jakoby první bylo jako, že mám takový pocit, že první bylo jako jestli jsi PC, jestli jsi jakoby protective custody, což znamená, že ty protective custody většinou bývají prostě práskači, konfidenti, jakoby znásilňovači, child molesters, prostě lidi, kteří jako mezi těma lidma nemají šanci prostě jakoby přežít, čo? Takže je vytvořený prostě oddíl pro tenhle ten typ lidí a jako ze zásady je nesnesou mezi sebou jako v té své skupině, protože to je tvůj unit, to je tvůj tým tam potom tohle ten jako oddíl se seš. A takže si čtu, takže tohle, sprchovat se jenom prostě v šortkách, uklízet po sobě, nešahat na cizí věci. Jak jsi to chápal, sprchovat se pouze v šortkách? Jo, no tak jakoby tady ještě takový jakoby jedna zajímavá věc, že všichni samozřejmě klasicky, co v jailu nespadlo ti jídlo na zem, co a jak to tam teda je, tohleto. Takže nemůžu mluvit o to, jak to je tady. Já jsem nezažil v životě homofobnější prostředí, než je prostě americký jail. Tam prostě jako nahota, to prostě za to tam do držky, okamžitě by někdo shower up a prostě bys tam dostal rubání. Takže ty se sprchuješ prostě v těch modrých trenkách a pak jakoby, když jsi venku, tak ještě musíš nosit jako doubles. Že musíš nosit jako dvoje ty trenky pod těma kraťasama. Čím to je daný? To je daný, že tam jsou jakoby muslimové nebo nějakou mačistickou černošskou jako já, kulturou? Tam já prostě nechci moc tady prostě generalizovat to tady jako černý, bílý, tohle jako prostě byli homofobní všichni, ale to jsem pochopil, bylo tam hodně lidí z Jamajky, bylo tam hodně jakoby, kde teda je to jako hřích, bylo tam hodně těch muslimů a prostě všechno bylo faja a jako výsledku já jsem nezažil homofobnější lidi, než jakoby ty černochy tam, to jako, ale to byl extrém, jakože že ty jsi tam banánu nemohl říkat banán, protože to je teplý, to prostě bylo yellow fruit. Jako z banána, no, tak si za to skoro dostal do držky, za to, že řekneš prostě banán, jo. Když jsi blbě jako vohnul, ty vole, tak prostě faja, furt faja, co je faja, tak je teplý, takže furt zvali faja. Ale to je prostě jako i nějaký prostě, když si něco řekl v nějakým jakoby lehce dvojsmyslným kontextu, že to mohlo být takhle, tak už tam někdo zase řval, že to je teplý, takže jsem se strašně kontrolovat, aby náhodou nějaký tvůj move, nebo věta, nebo to, jakým tónem to řekneš, to nebylo prostě teplý, protože už automaticky jdeš prostě jakoby dolů, jo. Ty jsi musel mít v těch prvních hodinách a dnech strašný strach, ne? To prostě hele, jakoby ne, já jsem si furt říkal, dobrý, tady dám 3 týdny, vole, dám tady týden, něco, prostě ty vole, za 3 týdny mám soud, tak pak mi řeknou, vole, dobrý, zaplatíš pokutu, jdeš do prdele. Takže jsem říkal, no, hustý, takže si to aspoň zažiju. Dobrý, proběhlo tady čtení těch nějakých jako prostě pravidel, a která jsem dostal nějakou celu, jako tu první noc tam jdeš většinou na tu jedničku nejblíž k tomu grilu, což je takový intake toho range, takže hnedka jsem tam skončil prostě s mladým týpkem, který ho tam nikdy neměl rádi, protože dělal bordel a hned mi tam šoupli prostě týpka, který rovnou ze streetu šel z toho fentanylu, prostě úplná smaha, jako... Zombík. Oni
Jako ono těžko říct, zombík, no prostě jako vošklivý člověk, ale jako mladý vrstevník můj, ale prostě viděl, že to je prostě fakt smažka jako ze streetu, no. Takže dobrý, tam jsem si nějak jako leh. Teď se tam jako, že ho nezasíná nic, prostě jako co, no tam běží televize, nahlas. Prostě. Co je v té televizi? Koukej na basket, oni poslouchali basket, v tu dobu se hrál basket a prostě mě to rádi poslouchají, takže tam řekl, hele kámo, už to vypni, víš, to už je 10, víš co, nebo něco, ne. Ještě tam měl z cely, protože tě zavřel na tu celu, tak tam měl udělat takový jako udělátko z kartáčku, jakoby na zuby a z takového vlákna, který se vytáhl jako z deky, tak měl jako takovou jako aplikaci a ten ovladač na tu televizi je v takovém kovovém boxu přišroubovaný ke kovovému stolu, prostě jo, tam nehneš s jedinou věcí. Strašně dobrý vtip do začátku, přišel mnou týpek, hej, pojďme pomoct čoupnout s tím stolem, že jo, ty ho chytneš a myslíš, jsi debil, víš co, tady si myslíš, že budou hejbat stoly, jo. Takže jako opět přišroubaná věc a měl takový udělátko, že když tahal za tu strunu, tak to mačkalo jakoby čudlík, který mohl přepínat programy, jo. Takže prostě takovejhle jako šílený, no takže už si říkám, co to tady je, prostě to je za šílenství, jo. Jako spát se nedalo, teda jako toto. Počkej, spát se nedalo celých těch 11,5 měsíce, co Ne, to jsem se jako adaptoval, ale prostě ten první týden, nebo relativně ty první 3 měsíce jsou prostě fakt jakoby těžký, jako to je úplně jiný svět. Já jsem si tam hlavně uvědomil, dobrý, zažil jsem si tohleto z vesnice do města, z města do většího města, a pak jsem prostě navštívil nějaký fakt velký města prostě a různý jakoby struktury lidí a různý společnosti, ale tohle je něco, co si jako vůbec, jako to je takovej odskok někam jinam a taková bublina, která je úplně jakoby jiná, než prostě to, co můžeš jakoby zažít tady v běžné společnosti, že to fakt se ti musí v té hlavě trošku jako všechno představit. Ty se nějak adaptuješ, pak si to tam vychytáš, víš co, ale prostě hluk, světlo, zima a nějaký prostě samozřejmě stres z toho, že nevíš, co bude, což oni ti dělají na schvál. Takže tenhle ten mixíček plus to, že samozřejmě jakoby blbý jídlo prostě nebo to jídlo ani nebylo až tak špatný, ale bylo to prostě kupa sraček, kupa nějakého cukru, ale nejenom junk, pak tam bylo i dobrý jídlo a to dobrýho jídla bylo málo, takže prostě jo, já mám exémy, mám intoleranci na lepek, takže prostě jsem nejet lepek, jo. Což jsem tam pak i začal jíst, protože jsem byl tak v prdeli, že jsem začal jíst chleba prostě. No ale každého bude zajímat spíš ta šikana a ta případná agrese. Jo, no, takže to tam jakoby je. No a ještě další věc bylo, když jsem přišel já, tak se zrovna zaváděl Safer program a to bylo tak, že udělali 3 levely, protože takhle se dělo to, že ty range byly namixovaný, takže ty si za řízení v opilosti se tam ocit prostě s týpkem, který zabil 6 lidí, víš co. A vlastně trošku si už jako začal ten systém říkat, hele tyjo, možná prostě tak, když ty lidi zavíráme takhle často do jailu a prostě pak jakoby některý ty lidi mají úplně uprdele, některý ty lidi prostě počítají s tím, že žijou chvíli tam, prostě chvíli venku, chvíli vevnitř a prostě zabít pro někoho je takhle, jakože to je nic jako zvláštního. Takže prostě pak i tyhle víš, tady přesně chlápek, co někdy měl doma problém s manželkou, tak ho tam někdo prostě profackoval, že jo, takže udělali tenhle Safer program, takže ty jsi měl nějaký body a na základě těch bodů tě rozřazovali do těch jakoby minimum, medium a maximum, jo, a každý, i ten jakoby podle toho měl jakoby výhody, samozřejmě na to minimum si měl nějaký výhody, víc času venku, nějaký prostě extra jídlo, jako takový věci, co mě byly jedno, jako extra návštěvy. Ale venku si chtěl být, ne? Extra yard time, jo, jako by mohli jsme chodit, ale to... A tam si mohl cvičit nebo házet na koš, nebo co? Ty jo, jako když zrovna byl balón, tak jo, ale tak balón byl jednou jako... Já už jsem pak, když jsem byl potom, tak prostě to ani nebylo takový venku, to ti řeknou yard time, že se jako kdo chce, tak jde, seřadíte se, prohledají vás, jdete takovou jakoby rampou. Taky zajímavý, že já jsem rok nestoupnul na jediný schod, tam prostě není jediný schod, tam je jenom nějaká nakloněná rovina. Sejdete takovou rampou a pustí vás na takový dvorek, který je celý jakoby v kleci, ještě daleko od těch zdí a je to velikost basketového hřiště, no, tak jakoby prostě chodíš si kolečka,
běháš si, házíš si na koš, když teda zrovna je tam ten jakoby člověk, který je na ten program. Ale já pak už prostě jsem třeba 3 měsíce ven nešel, když jsem mohl, že jsem říkal, to není ani ven prostě. Ale snažil se zbyt té nejmírnější části, v tom minimu prostě. No ne, mě tam dali. Já to, jako, to si chci nechat do té knížky, jo, ale dobře, takže byl jsem týden na tomhletom jakoby nerozřazeným, pak mi teda oznámili, že mý skóre je takový, že mám šanci jít na to minimum, takže jsem se dostal na to minimum, tam jsem byl nějakou dobu, tam jsem měl nějaký konflikty. Že byla bitka. No tam bylo bitek, ty vole, to je takhle, to je tam furt prostě, jako, když na tom minimu to nebylo tak hrozný, ale stejně si tam ty věci chcete vyřešit, takže prostě se s někým chceš poprat a to si jako domluvíte, aby to nikdo neviděl, takže se tam někde jako schováte, aby z toho nebyl průser, necháte se zavřít na co, tam si dáte do držky, pak vylezete, že děláte, že se nic nestalo a takovýhle věci. A no jasně, ale pak prostě už se to tam trošku jakoby přehnalo, takže mě jakoby přeřadili z tohohle minima, mě přeřadili jakoby na ten vyšší level. Ale ono se to stalo 2krát. Jednou mě prostě přeřadili na ten level jakoby random, že přepočítali ty body a že něco, tak jsem se ptal, hele, a proč tam jdu, víš co? Ale tam jakoby nemůžeš prostě, a oni ti řeknou, to my nevíme, to dělá AI, jo. Ale jako já si myslím, že celý tenhle bodový systém, celá ta věc je jenom jakoby šaráda. A oni si s tebou stejně hejbou, jak chtějí. Takže oni mě z určitýho důvodu v mém případu v tom jakoby posunuli někam, abych byl u nějakých lidí a oni viděli prostě, jestli asi ty lidi jako znám, neznám, prostě pak mě zase šoupli jako někam jinam, víš co, pak jsem se tam teda jako, jsem tam chvíli úplně jakoby vedl celý ten oddíl, že jo, pak jsem se popral. Jako, že jsi byl dosazený nebo přirozená autorita? No jakoby jsem to ještě s jiným mexickým kamarádem jsme tam prostě udělali takeover a prostě jsme si to vzali, jsme to tam jako ovládli, plus jakoby jeden týpek. Protože jsem tam byl jakoby dlouho, že já už jsem tam pak byl třeba 8 měsíců na tom jako nově vzniklém range, takže já jsem tam byl ode dne 1. A na to minimum ty lidi relativně často chodí pryč. Už prostě jakoby jsou krátký tresty, nebo prostě hodně se to točí. A pak prostě už tak jako odcházeli lidi a už najednou na tom postu začal být týpek, co tam přišel po mně. A teď ještě já jsem měl takový problém, že já jsem prostě ze začátku neměl vůbec žádný peníze, protože jediný peníze, co viděli v hotovosti, říkám, mám kartu, oni kartu si strč do prdele, víš co, jako máš peníze v hotovosti, máš jako někoho, kdo tě sem donese fyzicky, tam nejde ani poslat peníze, prostě jako musíš po $200 dojít fyzicky do toho jailu, dát je tam, nebo posílat nějaký money order, tam žádná elektronická jakoby forma posílání peněz ani neexistuje, takže jsem řešil třeba 3 měsíce. A obrovská věc, co je jako totální game changer, je prostě kantýna, že ty jednou týdně máš šanci utratit $90 v kantýně, ve který je extra jídlo, prostě nějaký hygienický. Celý kanadský jail je nekuřácký. Jakože žádný kouření nic, takže tam to je taky jakoby šarádička, tam samozřejmě se tam hulilo, samozřejmě se tam kouřilo slupky od banánů, stopky od jablek. Zjistil jsem, že se dá kouřit úplně všechno. Jo. Takže jako to bylo vtipný, no, jako není tam zapalovač, to prostě nevím, kolik $1000 bys musel dát jakoby tomu strážnímu, takže tam, když se jdeš stříhat, tak se vyrobí taková věc, prostě z 2 stužek, vytvoří vlastně zkrát a zapálí to vik, což jakoby ty z toaletního papíru uděláš takovýho hada, který jako nikdy nehoří plamenem, ale doutná to, prostě hoří to jak cigáro, že jo, a to musíš jako propašovat ten range. Pak to narveš prostě do ventilace a jedna ta cela prostě drží tenhle oheň, pak si tak různě posílají, jak to potřebujou. Ale není to tam, jako cigarety tam nejsou. Pojďme, ať si necháš co nejvíc věcí do knížky, pojďme si říct to nejdůležitější pro tebe. Jestli tam je fakt nějaký klíčový moment, kdy to bylo pro tebe jako nejhorší, dejme tomu. Je potřeba zmínit nějakou věc, která byla pro tebe naprosto zásadní v tom jailu? Jo, jako jeden zásadní moment bylo to, že 3 měsíce jsem čekal na to, než státní žalobce se vyjádří k tomu, co vlastně po mně chce. A do toho prostě jako, tam jsou všichni právníci chytrý jak rádia, že jo, prostě a teď jako, ty nějakým způsobem možná jim i chceš věřit, víš co,
A teď prostě tam byli lidi za kila fentanolu, prostě všichni za zbraně a ty jsi mi řekl, že prostě jsi měl nějakou trávu a oni, proč jsi tady, víš co? A ty budeš brzo dobrý, tohle, říkám si jo, prostě jakoby, tak snad to bude v klidu. No a pak, když mi volal když jsem měl jakoby ten soud, tak ještě mi jakoby řekl ten soudce, jako, že ten státní žalobce, že něco, a pak mi zavolal právník, že teda, že už jakoby ví a že chtějí 3 roky po mně. Prostě, tak jsem říkal. Navrhujou ti 3letý 2 až 3 roky byl jakoby ten můj case, jo. Takže prostě, ale tyjo, tam prostě se přepneš do takového módu. V tom jailu jsou 2 věci, prostě buď tě to zlomí, začneš prostě žrát prášky, který ti tam dají takhle, si řekneš prostě, já tam přijdu, řeknu, že nejsem na žádných opiátech, tak oni řeknou, dobrý, tak Suboxyn nepotřebuješ, nebo metadon, nejseš na opiátech. Já za 3 týdny přijdu a řeknu, já potřebuju Suboxyn. A oni, nesmě, není problém, tady začneš žrát opiáty, víš co, třebuješ nějaký antidepresiva, prášky na spaní, není problém, prostě tady toho dostaneš dardu. Prostě takže jako, tam jsem viděl lidi. 90% těch lidí jsou smažky teda tam, jo? Záleží. Na tom minimu jich je hodně. Prostě a tam jsou prostě jako smažky za drobný krádeže, prostě za jako nějaký opakovaný, prostě jako jsou to jako drobná jako kriminalita takových prostě bezdomovců, víš co. Ale jako to je různý, tam prostě jako takový spektrum těch zločinů, za který můžeš skončit, je prostě, tam se mnou byl, ale hrozně zajímavý, jakoby, to nejsou jenom smažky, tam byl se mnou prostě nějaký místní magnát, prostě jako, co tam vlastně asi 6 restaurací, která má problém s tím, že chlastá, pak řídí. Byl prostě jako, spotkal jsem tam člověka ze speciálních jednotek prostě, jo, jako vojáka, top vojáka. Potkal jsem tam člověka, co studuje jako University of Toronto, jo. Potkal jsem tam lidi, který naopak byli z geta prostě, nebo potkal jsem tam prostě Indy, který byli prostě z nějaký úplný prdele, jakoby z Indie a to jakoby, to byli lidi prostě jako z místa, kde se asi o tom nedá ani mluvit jako o civilizaci, jo. Takže to je to jako, ono to vůbec nejde generalizovat, to máme nějakou představu toho, jak lidi v tom jailu vypadají a to je první, co ti jakoby trkne do očí, že si říkáš, kurva, tenhle sem vůbec přece nepatří, jak vypadá, tenhle sem nepatří, jak vypadá, co tady dělá tenhle člověk, víš co. A pak naopak ten člověk, který vypadá jako hrozně něco zjistí, že vůbec jakoby ty zločiny jako nesedí k těm ksichtům často, ale pak taky samozřejmě. Ale já tě přerušil uprostřed zajímavý myšlenky, že v tom jailu se buď necháš zlomit, anebo? Jo, necháš se zlomit, anebo prostě cvičíš, čteš, s nějakým způsobem se vzděláváš, protože bylo hrozně super, že to ještě byla anglicky mluvící země, že jo. Takže pro mě prostě tam byla, já jsem měl možnost se vzdělávat v tom jazyce, máš tam knihovnu, jako každý týden ti přijedou s knížkama, jako ty řekneš zhruba, co chceš, jako to takový vabank, ale jako přivezou ti knížky. Cvičil jsi na celé, dělal jsi kliky a tak? No, máš tam hrazdu a cvičíš se tam, takže jakoby vytváříš ty věci, prostě vemeš pytle od odpadků, ty napouštíš vodou, prostě spočítáš si, jakoby že jo, počítáš ty kolik litrů, nebo o něco, že jo, a z toho vytvoříš tak jako waterbag, který zabalíš do takového prostěradla, vytváříš tam a vytvoříš si z toho prostě takoby závaží, jo, jde si udělat prostě lano, ze kterého uděláš jako nějaký TRX, ale všechny tyhle věci jsou kontraband, protože na laně se můžeš oběsit, že jo, což jako věc number one, co se v jailu jakoby řeší, je jejich jediná práce, aby si zůstal naživu. Jako pokud možno zlomenej a naživu. Takže jako některý ty dozorci ti to vemou, vyházejí, když si dělali ty search, jak to vyhazovali, uděláš to znova, ale většinou je tam nechávají cvičit, protože oni hlavně nechtějí, aby ty lidi dělali problémy, takže je pro tebe přece lepší, když tam prostě týpek bude mít náplň, bude cvičit, bude mít nějaký ventil, než aby se tam furt s někým jakoby řezal, nebo prostě hádal, řval, propadal depresím, mlátil jen tam hlavou vozej. Tam byli lidi, co to jako po 3 dnech nedali. Seděl, mlátil hlavou vozeď a prostě křičeli tam, že tady nemají bejt, že to prostě jako nezvládnou, že se zabijou a jako některý ty lidi na to vůbec nejsou ready teda. A ty jsi teda nebyl nikdy v té fázi zlomeného člověka?
třetí měsíc jsem měl jakoby jsem chyt jakoby depresi, ale prostě stejně nejsem jakoby, já nemám žádný sebevražedný sklony a říkáš si, ty život skvělý, venku mám, víš co, prostě rodina skvělá, všechno kámoši, tyjo, díky bohu za ně, mě jako neskutečně podrželi prdel, teda jako kamarádi ve velkém stylu, rodina, kamarádi, máma, prostě jako shoutout tady Ježíšovi, mámě, ségře a kámošovi, který pak našli cestu, kterou mi posílali prostě peníze jakoby do Kanady, takže jako na tu dálku mi udělali neskutečný servis, postarali se mi tady o ty věci, jo, přestěhovali mi aťák prostě a jako obrovský dík jim za tohleto všechno, jak mi podrželi prdel všichni. A teďka jsem trošku emočně zapomněl na to. Po těch 3 měsících jo, no tak tohle to byla jakoby, já teda občas mívám taky nějaký jako deprese trošku, ale není nic dramatického, každý občas má prostě blbý nálady a tohle to normálně byl takovej hukot v hlavě prostě. Úplně se jako rozplynul čas. A já jsem viděl, jak jako začal jsem mít takový jako pocity, jak z těch všech jako špatných lidí, jak to prostě jako ty energie, teď jako tam jsem mýval takový momenty, že teda jsi jakoby Bůh, jo, ne, tohle, teď jako, že jsi špatnej a teď jako a začnou se ti dělat jako meše v hlavě, jako fakt ti začne z toho hrabat, jako reálně. Do toho jakoby jsi furt strašně nevědomý toho, co oni chtějí, oni nechtějí, aby ty jsi věděl jakoby nějaký data, to, jak to si může dopadnout, to je prostě nejhorší nevědět, že jo. A teď se to jako slilo. A normálně jsem jako viděl, jak se z těch zdí odpařuje takový jako dehet, že prostě jsem měl halucinace z toho. Ale nějak tak jsem si prostě řekl, dobrý, ráno vstaneš, jako zase tomu děláš to z chybu, půjdeš, jako budeš si číst, budeš dělat tohle, jako já už jsem pak cvičil tak moc, že to tělo šlo spíš jako dolů, protože jako nevydržel jsem nedělat nic, pak mě začaly bavit dost karty, takže jakoby hodně jsem tam snažil, jako jak jsme jako hráli karty. O něco? No, ani ne, to pak jel, na tom range tam byli gambleři, strašný, hráli ty ludy, to je taková jako hra, co se hraje i na ulici, jako podobný člověče, nezlob se a tam v tom prohrávali ty vole $100 na té kantýně, no, anebo se hrálo, ale tam jsme negamblili moc, tam nikdo ani, na to minimum většina lidí nemá ani peníze na tu kantýnu, jakoby, tam třeba z 30 lidí si tu kantýnu bralo 10 lidí, jo, no tak dobrý, takže jsem měl takový jako období té deprese, která byla fakt jako silná, ale ty prostě stejně víš, že to jakoby musíš jakoby překonat, že to musíš zvládnout, že to prostě pak nějak odeznělo, no, tak jsem jakoby prostě jako existoval. Jako zautomatizovalo se to úplně jakoby celý to bylo, jakoby, já jsem měl režim, ráno jsem si napsal, co udělám ten den, co prostě jakoby a měl jsem to prostě úkon za úkonem. Ty jsi kreslil? No hodně jsem si tam kreslil, jsem to celý prokreslil, prostě mám štos věcí, prostě pak mi to tam třeba vyhodili, řekli mi, jo, to dělej, to je super, to je skvělý, to je skvělý. Po 3 měsících přišli a všechno to vyhodili, zase jiný týpek. Nechtěli se ti ty islamové plíst do tvýho náboženského života? Nechtěli, aby si konvertoval třeba k islámu? Oni to jako, potom jsem byl na tom muslimském range, když jsem se pohnul na to médium, tak jsem tam vlastně jakoby byl, takže oni se, že jo, modlej, prostě jakoby probíhá to tam vedle tebe a jediný, co tam jakoby bylo, tak potom ten jeden jakoby takový jako paradoxně člověk, který prostě asi v 17 už zastřelil prvního člověka, tak to byl pak jeden z nejrozumnějších lidí, kterým jsem se jakoby bavil, fakt rozumně, měl to srovnaný hlavě, prostě bavil jsem se s ním i o té víře, on mi vysvětloval, jak to ty muslimové mají, jak to funguje a já si vůbec nemyslím o tom, že to je jakoby špatný to náboženství, záleží na tom člověku a z jakého konce to vemeš, no prostě je to jiná kultura. A jediný, co tam jakoby probíhalo, bylo to, že jednou před večeří on tam četl z nějaký knížky, nebyl to jako Korán, ale mají prostě nějakou knížku povídek, kde ty si mohl jakoby si sednout, ať jsi byl, nebyl a mohl si s nimi jakoby bejt, ale tam to funguje tak, že všichni ví, že ty velký prison prostě jakoby oni to velej, jich je tam největší počet a většina těch jakoby těch gangstrů, prostě těch černochů jsou taky muslimové,
i z toho důvodu, že se dostaneš prostě do toho jailu, kde pak se prostě klidně může stát, že jeden týpek je z jednoho gangu, druhý z druhýho, nemají spolu třeba jako, když mají spolu osobní problém, tak je to něco jiného. Ale v ten moment, kdy tam dojdou, tak se ty lidi dělají víc na to náboženství, než na ty jakoby gangový prostě příslušnosti. A takže ty jakoby nikdo na tebe netlačí, ale ty vidíš, že jich je skupina, držej pohromadě, víš, že když bude průser, tak v rámci toho, že jo, brother, takže prostě máš nějakou protekci a... Že se snaží být kamarád s nimi. Ty vole, kamarád, to je takový slovo, co tam vlastně jako neexistuje, no. Jakoby, já jsem to definoval tak, že když jsi tam měl jako člověka, se kterým to bylo, ty nikdy nevíš, kde ho posunou pryč. Ty nikdy nevíš, kdy tam přijde někdo jiný. Jakoby nevíš nic. Takže je to podobný. Když tam potkal někoho, s kým jsi rozuměl, jako když jdeš na Mejdan, potkáš tam člověka, se kterým ten večer strávíš, ale nakonec už si na něj číslo nevemeš, víš co, jo. Takže jako nazývat to kamarádem, mám tam jednoho, kterýho jakoby, ale to je těžko, jakoby venku bychom, to prostě nechceš, na tomhle místě se prostě nedělají kamarádi, jako. Pojďme do finále popsat, jako, jak to nakonec dopadlo teda, jak jsi dostal ven. Jasně, no, tak já jsem nějaký jako opletačky s právníkem, ten mě natahoval, pak nakonec jsem se prostě dostal jakoby k dobrýmu právníkovi. A což je teda taky obrovská proměna, a to teda ještě jako řeknu, tam jsou prostě právníci, kterým dáš $100,000 a byl tam prostě takovou rapper z Toronto, jo, jeden příklad prostě. Viděl někdy někoho, koho nemá rád na ulici, řekl, ty vole, dal si tričko, čepici, šel a zastřelil ho prostě do hlavy na veřejném místě někde. Prostě zdrhnul. Vzal si tady Scottfielda, právníka prostě. A oni dropli celý case na základě toho, že mu nedali na zadržovací cele prostě nějakou deku a prostě violation of jako human rights porušili lidský práva. A jakoby dokážou ti jakoby vysekat jakoby relativně z čehokoliv, jo. Bůh ví taky, jak tohle to celé ještě bylo. Všechno jsou tam story, jakoby tam nemůžeš věřit prostě tomu, že zeď je, vole, tvrdá, no. Ale tohle to fakt fungovalo, viděl jsem tam lidi, kteří prostě tam byli za jako takový věci a prostě jako měli tohle právníka a za 2 dny byli jako venku. Samozřejmě čekal ten soud za tu věc, ale za tyhle ty jako za kilo kokainu, 2 extended magazines a jako pistoli v trezoru bys asi kurva měl zůstat na vazbě do soudu, že jo. No, takže prostě jako, nebo dáš prostě tady takovýhle prachy právníkovi. Rozumím, ty jsi neměl $100,000 na právníka. Já jsem neměl $100,000 na právníka a dlouho se ten právník řešil, pak se to jako nakonec povedlo nějak vyřešit, protože tyjo, jako ten systém je prohnilej a prostě hrajou si s tebou a prostě jakoby ty právníci jako některý jdou na ruku těm jako státním zástupcům a prostě je to sociální systém, ze kterého všichni tahají prachy, prostě jako upřímně, takže jako je to můj subjektivní názor, zažil jsem si to, viděl jsem, jak ten systém funguje, ale fakt jakoby všichni se znají ze všema a prostě kolikrát se tam hraje šaráda, že tady tohle, ale ve skutečnosti oni už jako od začátku domluvený, včetně toho soudce, jako jak to bude probíhat. A nejdřív jsem si říkal, že jsou to báchorky, ale pak jsem to prostě viděl na vlastní oči, že tohle se děje prostě, jo. Ale nakonec to i u tebe dopadlo dobře. Dopadlo to tak, že v den, kdy já jsem byl jako sentenced, já jsem jakoby přiznal vinu, doznal jsem se k tomu, což oni ocenějí. Chceš to prostě jakoby před tím velkým soudem vlastně zkusit fightnout, tak víš, že ta tvoje sazba navržená je 2 až 3 roky. Takže ty pokud to vyhraješ, tak se to dropne, seš free, ale pokud ty to prohraješ, tak víš, že minimum budou ty 2 roky. Jo, tam jsou okolnosti. Jasně, rozumím. A druhá možnost je pravděpodobně dohoda o vině a trestě. No, jasně, to plea guilty. Ty se vlastně jakoby doznáš, oni řeknou, we appreciate, jako nebudete tady plejtvat naším časem, nebudete plejtvat penězma, soudce ti vlastně jako poděkuje za to, že jsi to udělal a s nějakým ohledem ti prostě jakoby dá ten trest. Zpravidla to bývá tak, že ten státní žalobce většinou to, co jakoby žádá, počítá s tím,
že ten plea deal bude půlka, jo. Takže jako se mnou to skončilo tak, že já jsem někde kolem nového roku se vlastně jakoby přiznal, pak tam byly ještě nějaký tahanice kolem toho, prostě pak a čekal jsem hrozně dlouho ještě nějaký termín a natahovalo se to prostě do toho momentu, kdy já v ten den, když jsem přišel přes soud, abych byl jako sentence odsouzený, tak ten soudce se na to podíval, prostě proti, tohle, tady a řekl dobře, já si myslím, že 17 měsíců pro tebe bude jakoby nebo 18 jsem dostal. Tomáš, protože jsi stejně tušil, že půlka bude jen reálná, ne? Ne, tam jde o to, ještě, že když jsi na této vazbě, tak se ti počítá, protože jsi innocent v ten moment, plus to, že jsi v hrozných podmínkách, jsou tam nějaký lockdowny, vlastně to, jakoby, ta celá je pro 2 lidi, 3/4 času jsme tam byli 3 na té celé, prostě jako tam se stalo, že nás třeba týden nepustili ven z té celé, jo, jako ani se osprchovat nic, takže ti prostě jakoby skákají ti ty dny víc. Jo, takže 2 měsíce a máš jakoby 3 měsíce odsazení. Dejme tomu, jo, přesně tak, takže já jsem tam strávil 340 dní, ale 570 dní mám odsycených. Takže vlastně soudce vynesl rozsudek, který znamenal, že budeš v podstatě okamžitě time served. Takže já jsem propuštěn. v ten moment toho jsem byl jakoby time served, jenomže... Ty jsi odseděl svůj trest. Já jsem si odseděl na té vazbě svůj trest a ono se to velmi často stane. Jakoby můj charge, vlastně celý ten můj case byl hrozně soft. Prostě to bylo nic, jo. Prostě tady nějaký 2-3 roky, to byla pár sranda, že jo. Takže tyhle ty jakoby kratší, ne tolik závažný vlastně věci velmi často končí tím, že v den toho prvního dne toho trialu, ty si ho stejně stanovíš, datum toho trialu a ten většinou trvá 6 měsíců, než se na tebe dostane řada, tak většinou v ten den toho ty se přiznáš a oni ti řeknou jako dobrý, jsi hotovej. A hodně lidí tyhle ty krátký první jakoby průsery odsedějí tady v tom jailu. Pro ten systém je to levný, nechají tě na nejhorším místě, který tě má za úkol jenom jakoby držet naživu a jsi hotovej. Jak říkám, ta knížka by mohla být skvělá. Já mám poslední 2 otázky a možná fakt tě poprosím už o stručnost. Uh-huh. Ty první hodiny na svobodě, nebo dny na svobodě, jaký byly? Trip. Já bych to přirovnal tak hele, já ještě potom mě odvezli na immigration hold, já jsem ještě strávil 14 dní na immigration hold, což bylo docela, já jsem to nakonec ocenil, protože to bylo z toho jailu na takový polohotel s dozorem, prostě najednou už jakoby dobrý jídlo, byl si klient, už si nebyl inmate, už si byl klient a prostě jakoby byl tam lehčí přechod, pak mi řekli dobrý, bude to jakoby prostě deportovaný, ještě mě jako odvedli na letiště v Poutech, do letadla ještě jsem prostě jakoby šel, letěl jsem přes Polsko, ještě v Polsku si mě vzali prostě ty pohraniční a prvně jsem byl volnej za gatem, ne, v tom Polsku, v té Varšavě. A teďka prostě vůbec nejsi zvyklý na ty davy těch lidí, že jo, teď ty normální lidi, teď si můžeš jít koupit něco a prostě jako byl to šok, byl to hrozný šok, že jo, takže jako... Co, šel jsi na pivo nebo? Ne, jakoby vůbec jsem jako, chodil jsem po tom letiště asi nějaký 2 hodiny a prostě jsem si říkal yes, takže prostě už to je, že jo, neměl jsem ten telefon nic, neměl jsem u sebe telefon, že jsem jako nemohl nikomu volat, jenom kámoši věděli, v kolik přiletím na letiště, jakoby v Čechách a prostě jako v ten moment se ti jako si užíváš jenom to, že seš prostě a jakoby můžeš jakoby někam jít, nebo že děláš svobodný rozhodnutí. Ještě jednu věc prostě řeknu, kterou si lidi neuvědomují, že pojem odnětí svobody není jenom o tom, že ti jakoby někam zavřou. To je odnětí svobody ze všem všady. Oni ti říkají, kdy se najíš, kdy půjdeš ven, kdy si ostříháš nechty. Oni ti odejmou jako veškerý svobodný rozhodnutí a to jako ta definice tohohle pojmu, to je velmi zajímavý, teda co jsem jakoby pochopil. Takže první, co jsem si užíval, že jsem si řekl svobodně, já půjdu tímhle směrem, jakoby. A teď půjdu, jak dlouho chci. Teď půjdu do tohle obchodu, na něco se podívám, prachy nějaký mám, koupím si tady něco. Prostě jako vlastně a svobodně si můžu jako rozhodovat o těch věcech. Ty jsi přišel o rok svobodného života, ale teďka po těch 2-3 měsících už asi tušíš, co ti to vlastně dalo. No jasně, no jo, hele, jako první moment strašně tvrdý, připravený plán, pojedu, všechno tohle.
pak těch věcí bylo jako relativně dost naraz. V první moment přišel prostě takový trošku šok. Musíš se zase adaptovat z toho světa vevnitř, jakoby ven. Nicméně, já jsem tam strávil rok, což jako není nic. Jo, říká se, že po 3 letech je jakoby krizový moment, kdy už ta realita vevnitř začne jakoby bejt ten mindset jakoby té reality. Takže ty 3 roky jsou takový, že to prostě, já tady nebudu mluvit za lidi, co mají odsazení 12 let, jo, ale tak dobře, v mém případě to nebylo úplně jednoduchý, ale chytám už jako rytmus prostě, který jsem měl, s tím, že si člověk jakoby váží některých věcí víc, prostě jakoby zjistil, že řešil fakt jakoby sračky nebo jako prkotiny předtím a snažíš se z toho vzít si jakoby něco dobrýho. Ona prostě fakt, jak nic není černobílý, tak ta instituce z nějakého důvodu jí listovo jakoby udělalo a je na tobě, co si z toho vemeš. A prostě může tě to udělat silnějšího, fakt tě to jakoby prostě může napravit skrze i ty zla, co ti tam prostě dělají ty lidi, kteří prostě fakt jako v 90% zaměstnanci těch jakoby to fakt jako, nevím, podle mě já si trošku myslím, že je i deformuje to místo i je, jakože ty lidi tam třeba nejsou takovýhle, když tam přijdou a začnou pracovat, ale prostě se to z nich stane, prostě jako jsou zlí, lhostejný a ty jsi prostě zvíře a takže se z toho snažím jakoby vzít si maximum a prostě se o to obohatit a nenechat se tím zlomit, no. Chceš se trošičku usadit? Tak o tom vůbec nějak moc jako nepřemýšlím ani jako tebe to mě nenapadlo. Dobrý, hele, tak si a dávej bacha aspoň na tyhle ty velký průsery. No, na to se ruš. Těším se na tvoje výstavy, těším se na tvoji případnou knížku. Moc krát ti děkuju za tu otevřenost, se kterou jsi sem přišel. Jo, no tak já taky děkuju, hele, jako já rád tu zkušenost jako s lidma pozdílím, protože podle mě je to zajímavý a jako co teď s tím udělat jinýho, než to poskytnout jakoby lidem a já jsem rád, že jsi mě pozval, no, a jakoby jsem rád, že to je takovýhle jako podle mě relevantní a jako seriózní médium. Děkuju, Matěj. U Poláčka. Podcast magazínu Reportér.